Čau, vítejte zpátky na kanálu Krotitelů draků, kde se dneska zase pustíme zpátky do našeho příběhu, protože je neděle večer, takže se vracíme na Sword Coast, ale než se vrhneme do toho příběhu, tak tady máme pár věcí, které bychom vám chtěli říct. Akorát, že jsme se včas nerozdělili, takže to teď zafreestylujeme totálně. A tak třeba Radare. Řekni něco. Z té strašné spousty věcí, kterou jsem si připravil, je těžko vybrat jednu, ale máme například sociální sítě. Ale to chtěla říct Anna Marie, takže nemáme sociální sítě, ale budeme na Comic-Conu. Ale to chtěla říct Johanka, tak... Tak začni, Aničko. Tak, já na vás mám otázku. Říkali jste si někdy, koukám se na Krotitele draků a je tady skvělá scéna, třeba jak Imimis nosí na hlavě... Švába. Radská Karla, nebo jak se Imimis učí psát a číst, nebo jak Imimis dělá cokoliv jinýho, protože... co Imimis zrovna dělá, protože Imimis je prostě main character. Opravdu ano. Tak pro vás mám dobrou zprávu, můžete se podívat na Instagram a tam uvidíte tyhle ty skvělý sestřihy se skvělejma memifikovanýma memama. Wow. A s různýma vtipnýma dalšíma věcma, textma, obrázkama. Takže se tam určitě běžte podívat. Je to Instagram, je to Facebook, naprosto exkluzivně. Co jsou ještě další sociální sítě? Instagram a Facebook. Ještě máme Discord, Facebook, ale klipy jsou jenom na Instagramu a na Facebooku. Takže klipíky. A na Discordu je ale zase celá komunita, takže tam se určitě taky pojďte podívat. Pokud máte sub, jsou tam místnosti přímo pro vás. Ale k tomu se dostanu za chvíli, pojďme na... Já vím, co Radar může říct. Já předávám slovo. Radare, kde nás naši posluchači můžou poslouchat? Posluchači nás můžou poslouchat na podcastových platformách. Hustý. Jako je třeba Apple Podcasty, pokud máte Apple zařízení, nebo to jsou třeba Spotify, pokud máte jakýkoliv zařízení, nebo třeba Google Podcasty, pokud máte Androidový zařízení, nebo třeba cokoliv jinýho, kde posloucháte podcasty. Pokud máte Google, tak prostě děkujeme. Pokud vlastníte Google. tak nám pošlete domů, ty vole. Tak jo, Johanko, ty jsi měla něco ready? Já bych chtěla oznámit, že za 12 dní začíná Comic Con. Oh my god. Budeme tam. Proč by nás to mělo zajímat? No, protože tam budeme. A budeme tam hrát s váma od pátku do neděle v takovém našem stánku. Budeme hrát D&Dčko one-shoty a v sobotu budeme v 8 večer na velký stage mít svůj vlastní live one-shot. Tak doražte. A doplním to jenom, že budeme hrát s váma nejenom u těch stolů, ale budeme hrát s váma dokonce i při tom samotném one-shotu. Já už mám na to vymyšlený systém, protože už to mám skoro připravený. A bude to, to můžu prozradit, to není spolu toho příběhu, to je jenom jak vy se zapojíte. Bude to probíhat tak, že my použijeme aplikaci, kterou používáme na kvízy, který tady občas děláme v backstage nebo v miniloru, a vy se budete moct připojit, pokud tam budete sedět v sále, to můžete vytáhnout mobil, připojit se do toho našeho systému a ve chvíli, kdy tam budete dělat rozhodnutí jako skupina, jako všichni diváci, tak budete hlasovat, co to rozhodnutí bude, a tím vlastně vstoupíte společně všichni jako jedna velká entita do té naší hry a budete ovlivňovat jako jedna postava to, co se děje v tom našem světě. Takže pokud chcete, doražte na Comic-Con 5. až 7. a 6. je ten one shot. Mega dobrý. Těším se. Mega. A zároveň já k tomu dodám, že je posledních několik lístků. Teda jakoby, já těžko říct, kolik je dneska, ale naposledy, když jsem se díval, tak bylo posledních 500, takže pokud nás chcete vidět live v sobotu 6. v 8 večer na stage, musíte si koupit lístek a dorazit. Buď a nebo sledujte naše sociální sítě a všechny naše vedlejší streamy, jako jsou Minilore a Backstage, protože my máme nějaký lístky, který můžeme rozdat nebo rozsoutěžit mezi vás. Akorát se to neděje tady v kampani, protože ta je přetáčena, takže ale kdykoliv jsme reálně live, to jsou Backstage a Minilory, tak se dívejte a třeba chytíte nějaký lístky touhle cestou zadarmo. Juhu. Nice. No, a já předávám slovu. Hře. Slovu, děkuji, já si vezmu slovu. Já bych chtěl, a ne, Lukáš by mohl říct něco, máme takovou, jako, takový link někde tady lítá. Jo, počkej. Alza. Jo, můžete si objednat věci na Alze přes náš referral link a... Jo, tím, ano. No vidíš, že tam stále. Přibližně stejným směrem. Můžete si objednat věci na Alze. Ale když si o tom začal mluvit, tak bude spíš dole.
Tam budu taky. No, ale teď už tě jde nahoru, utíká ti. Ale ne, máme link na Alzu, který je momentálně v chatu, asi určitě tam teď bude poslaný. A pokud koukáte zpětně, tak je pod videem, ať už je to tady na Twitchi, nebo je to na YouTube, tak někde odkaz máte kolem videa. Přesně tak. Většinou. Vy si něco můžete koupit na Alze, nic jako bonusový za to neplatíte a nám jako může jít nějaká částka, která nám pomůže, aniž by to šlo z vaší kapsy. Takže to nám taky úplně strašně moc pomůže. Technicky to jde z vaší kapsy, no, vlastně, no. Ale hlavně to jde z kapsy té Alzy, která by to normálně dostala, ale takhle to dostane, takže to jde z vaší kapsy, ale my to čmajznem té Alze právě. A dáme si to do naší kapsy. Dáme si to do našeho hrníčku. Takže když budete chtít taky skrotit Alzu, tak víte jakou cestu. A ještě mě tak jako napadá, kdybyste nám ještě nějakou formou chtěli pomoct, tak pokud koukáte na Twitchi v neděli a řekli jste si, chtěl bych si ale dát jakoby krotitele třeba i v pátek, tak můžete rewatchnout nějaký naše díly kampaně a to nám taky pomáhá, když nám přibývají views na YouTube. Přesně tak. A nebo úplně nejlepší, pokud nám přibývají views na Twitchi. Když třeba dneska musíte jít brzo spát, protože zítra ráno brzo vstáváte do práce, tak to můžete dokoukat zítra, kdy to ještě nebude na YouTube, přímo tady na Twitchi, pokud nám dáte sub na jakýmkoliv levelu. Jakýkoliv sub nám pomůže a zároveň děkujeme všem, kdo si udržujete svůj sub, protože my vlastně žijeme jenom z Twitche a s pár korun, který nám přijdou z té Alzy, takže děkujeme vám moc všem, že nás udržíte takhle i bez sponzorů, což je poprvé za celou existenci Krotitelů draků, tohleto nový uskupení, kdy jsme schopni fungovat bez sponzorů a jsme vlastně jako samostatní. Ale jako neříkáme, že by se nám to nehodilo. Ne, jakoby právě proto se nám to extrémně hodí, protože sice jeden bez sponzorů, ale znamená to taky, že máme daleko méně peněz, než kdyby jsme měli sponzory, že jo? A říkáme na to sub bro. A wow. Poslední... Ty jak dlouho jsi tohle připravoval. Ty jsi dneska... Asi jak říkal, že chce mluvit a předával slovo, aby řekl sub bro. Jako. Ano, měl jsi říct, abych ti předal slovo. Jo, normálně. Jo, hele, předávám slovo sobro Matyášovi. Předávám slovo sobě, sobro, předávám slovo Matyášovi zpátky. To jsem no měl a úplně poslední věc, už je to dlouhý, ale už budeme začínat, nebojte. Poslední věc a vlastně nejdůležitější dneska, co chceme ještě říct, ono je to jakoby dvojí věc, ale jakoby souvisí spolu dohromady. Ta první půlka je, že už teď, a možná jste si, pravděpodobně jste si toho už všimli, že v Twitchi chybí některé emoty, které jste používali v chatu. A je to proto, že ty emoty jsou nahrazeny za úplně jiný emoty, které jsou úplně nový a který vytvořila Anna Marie. Společně se mnou jsme to nějak jako navrhli, jak by to mohlo vypadat. Udělali jsme několik různých verzí, než jsme se dobrali k tomu, jak by to teda nakonec bylo nejlepší. Takže tady máte prostě Kara třeba místo Ulrika a jeho smích. Máte tam skvělýho Famifa, který se strašně jako diví a můžete si ho otočit. A já jsem to zkoušel a když si tam dáte ho tak, jak je a pak si to otočíte, tak on takhle dělá takový účko tím, jak se diví a je to docela dobrý. Takže je tam spousta... Můžete si mě otočit? Počkej, jo, tam můžeš... Že to byl jako, že to byl omyl, to, co jsem tam viděla. To se dá normálně zrcadlit, ty emoty. A dokonce, pokud jste sub na vyšších úrovních než na první, tak se vám odemknou některé animované emoty. Jako když tam máme tu jedničku, která smrdí a jsou na ní mouchy, protože je to hovno, tak na vyšších, myslím, že už na druhém, je animovaná verze, na kterou prší třeba takovýhle věci. To už nesmrdí, protože je to hovno. A všechny nové emoty a všechny animované emoty máte, pokud jste předplatitel na třetí úrovni. Takže tímto konečně máme něco, co můžeme nabídnout všem, kdo mají suby na vyšší úrovni než na první a děkujeme, pokud je máte. A zároveň s tím, a to je ta druhá půlka toho oznámení, že Segra teda udělala nám ty emoty a ta druhá půlka je, že jí za to nemusíme tolik platit, protože... Je to tvoje Segra! Protože je to moje Segra a protože jsme se dohodli a rozhodli, že Anna Marie bude od teď plnohodnotnou dlouhodobou součástí týmu Krotitelů draků. Tak jako dřív se k nám přidal třeba Bake nebo Rick, tak stejným způsobem jsme se rozhodli si nechat hosta na neurčito a rozhodli jsme se, že Anna Marie bude krotitel od teď, takže součást hlavní party. Že potřebujeme, aby nás někdo krotil. Takže přesně, potřebujeme, aby nás někdo krotil a Segře to jde nejlíp, protože jsme spolu vyrůstali. A takže tím to pádem... To zní divně. To zní v tvojí hlavě divně. A to je tvůj problém. My jsme spolu taky vyrůstali. Furt. A taky se krotíte navzájem furt. Jo. Buď to... Krtíte. krtíte draku.
sorry. Tak no nic, to bude zábavný. Takže ještě potřebuju dodat k těm emotům, že tohle je teprve první várka, první batch. To je pravda, ano. A postupem času budou přicházet další. Zatím máme teda vymyšlený a napůl udělaný materiál na první, na druhý batch. A možná nějaký další batch v budoucnu a možná můžete dokonce posílat návrhy, jestli je něco, o co byste stáli, že můžeš... byste říkali, wow, to je dobrý nápad. A já mimochodem, chci, protože to je ten segment mikrofon. Aha. A my jsme si udělali nějaký sketch a rozebírali jsme to hodně právě v roomce pro tier 3 předplatitele na Discordu. Tam já jsem posílal všechny ty sketchy a bavili jsme se o tom, nabírali jsme nápady, jaký nový věci bychom mohli přibrat. Vznikly tam nápady, které my už máme naskečovaný. Můžem týznout, že je tam třeba Veverka jako emote, a taky, že je tam, je tam Rage připravený, je tam Facepalm připravený, který vypadá dost dobře. A je tam Pohodička připravená. Jo, takže a to přijde. Myslím si, že brzo po Comic-Conu bychom mohli poslat online tuhle tu druhou várku a ta zase bude rozdělená mezi suby různých úrovní, takže pokud chcete všechny tyhle nové emoty, tak zvažte sub, po případě sub na vyšší úrovni. A myslím, že už je to všechno a že si můžeme dát recap, znělku a příběh. Takže uděláme předěl mezi kecama a recapem. Předěl. My máme barda vlastně, ty vole. Což je začátek recapu minulých dílů. Potom, co jste zvládli jakoby úspěšně uniknout. Jakoby. Ale, já bych neukazoval prstem. Já bych se v tom moc nevrtal. Unikli jste před Vornakarem hluboko z Underdarku, kde jste zvládli přežít do té doby, než zvládl Floyd dojít pro pomoc a exfiltrovat vás tam odsaď za pomocí kouzelnice Nlíry, která se stará o tyhle ty exfiltrace u harfeníků. Ty vás teda odvedli pryč, ale zároveň s tím jste našli tady v tom hlubokém Underdarku malou místnost, ve který pod znakem čistého prázdného kruhu byl malej oltář, nad kterým se ve vzduchu vznášela dvouramená kosa z jakýhosi modrýho, lehce průsvitného a zároveň modře zářícího kamene, která byla na první pohled a pocit hlavně nasáklá magií. A když jste utíkali, Vornakar vás dohnal, vstoupil do té místnosti, těsně předtím, než jste zdrhli portálem, který Nolíra vytvořila, a povedlo se mu vykroutit Růžovi z ruky tu kosu a přivlastnit si ji. Růža nicméně zvážil všechny pro a proti a rozhodl se, že každá vteřina tváří v tvář Vornakarovi je jakoby národní hrozba. A tak se rozhodl mu tu kosu nechat použít portál a zmizet tam odsud. Děkuju. Klasi. Čím jste se ocitli ve městě Waterdeep, kam vás Nlíra transportovala? Do budovy, která slouží jako taková základna pro frakci harfeníků. A vlastně dostali jste volno, mohli jste se trošku vyléčit, mohli jste se najíst, mohli jste se vyspat a trošku se spravit po této šílené cestě tím Underdarkem. A tak jste se to přirozeně rozhodli využít k tomu, abyste vraždili zvířátka, chceli si do bot a takovýhle věci. Makes sense. A strávili jste tam noc a jestli si to pamatuju správně, tak... Tyjo, a teď já nevím přesně, kde jsme skončili. Bylo ráno. Ano, a viděli jsme se s Floydem. Viděli jste se s Floydem? Ano, už vím, to je pravda a to je důležitý. A Floyd vám řekl nějaký informace o tom, co jste tam v tom Underdarku našli a co se tady teda vlastně s tím Vornakarem děje. Ty důležitý informace jsou následující. Za prvý, knížka, kterou jste ukradli v knihovně v Zimajbanu, je stále zakódovaná, stále magicky ochráněná a harfeníci, kteří jsou tady ve Waterdeepu, se jí snaží nějakým způsobem odkouzlit, aby se dostali k tomu, co je na ní napsáno, co je v ní napsáno. Víte o ní ale, že jí napsal Karsus Netherilský, nejmocnější mák všech dob vlastně z císařství Netherilu.
s čímž je spojeno i to, že jste v podzemí našli napsaný vzor runy pro to kouzlo, který na vás Vornakar zakástil úplně v prvním díle. A podařilo se jim rozluštit, že to kouzlo není kouzlo, který by vás mělo nějak držet pohromadě, není to kouzlo, který by vás mělo nějak trackovat, je to kouzlo, který vás spojilo s Feywildem jako kotva. To znamená, že když vás poprvé požral Feywild v paláci v Jartaru, tak to bylo právě kvůli tomu kouzlu. A to, že jste byli ve Feywildu 7 měsíců, znamenalo, že za tu dobu, co jste tady nebyli, mohl Alacryn a Vornakar vesele rozrůstat svoji politickou moc po severu, aniž by vy jste figurovali jako takzvaná pojistka. Což je, proč na vás Vornakar tohleto kouzlo uvrhl. Vornakar se totiž orientuje podle takové předpovědi, která označuje 4 lidi. Označuje je za sirotky. A každý ten sirotek je popsaný jako sirotek nějakýho principu. To znamená ne člověk bez rodičů, ale třeba sirotek pravdy. To znamená sirotek, jehož osobnost, existence je založená na absenci pravdy místo rodičů. Sirotek víry, sirotek strachu a tak dále. A tihle ti 4 lidi mají podle Karsa fungovat jako pojistka před jakousi katastrofou. A Vornakar se snaží tyhle ty sirotky najít a vyřadit je z cesty. Floyd vám vyprávěl o tom, že on sám byl kdysi jedním z těchto sirotků a Vornakar je ostatní sirotky pozabíjel, ale pak se objevili noví, takže zjistil, že je nemůže zabíjet. A tak zkouší různý způsoby, jak sirotky vyřadit, aniž by je zabil a nechal reinkarnovat. Zkoušel je uvěznit, zkoušel další různé věci a teď zkouší tohle. Přivázat vás k Feywildu, přivázat vás k chaosu té magie a vlastně efektivně vás vyřadit z jakého logického plánování, logického jako souboje, který byste mohli udělat. A to, že jste byli ve Feywildu proti svojí vůli 7 měsíců, je vlastně důkaz toho, že mu to jaksi funguje a že se mu to daří. Tohle všechno jste zjistili, zároveň ještě vám poslední informaci řekl Floyd, a že on byl jedním ze sirotků, protože je sirotek, který je popsaný jako někdo, kdo je v osobách dvou, sirotek pravdy. To je ve vaší skupině růže, protože má v sobě motýlka, je v osobách dvou. Stejně tak je na tom ale Floyd, který vám odhalil, že je changeling, měňavec, a že kromě osobnosti Floyd je v něm taky ještě osobnost Claire, jeho nějaká druhá stránka. Je to pořád ten samý člověk, ale jiný jakoby masky v podstatě. A poprvé jste se tak seznámili s jeho alter egem Claire. A právě tam jsme skončili minulý díl, takže si teď můžeme dát znělku a půjdeme pokračovat. Opouštíte kancelář Floyda a Claire a vracíte se zpátky mezi ostatní harfeníky. A máte tady svoje pokoje, jste po snídani, máte před sebou celý den a Imimis se stále na hlavě houpe hlavička Karla. To je celý Karel. A v podstatě v tuhletu chvíli akorát čekáte podle Floydových instrukcí na to, až se zjistí něco víc o Vornakarovo cestě dolů na jich z Mirabaru a až se rozkoduje ta knížka. Do té doby, než se tohle to stane, tak jste v podstatě volný. A Waterdeep je největší město tady na pobřeží. Takže teď lidi mě budou strašně hrotit kvůli Baldur's Gateu v komentářích. Říkám, možná Baldur's Gate je o něco větší, nevím. A nicméně celý den je před váma a je váš a já se vás zeptám, co chcete dělat? Hele, děcka, celý den je před náma a je náš.
Já jsem popravdě docela zničený. Co máte nějaký plány, nebo víte, co tady to město je? Já jsem tady nikdy nebyl. No tak minimálně můžeme doplnit nějaký zásoby, protože vzhledem k tomu, že Vornakar má tu nejdůležitější věc na světě v tenhle moment, tak asi brzo budeme muset zase vyrazit na cestu za ním. Myslíš tu kosu, kterou vypadla růžence z ruky? Tak nemusíme nutně ukazovat prstem. On neukázal prstem. Já jsem to udělal v zájmu nás všech. Každá, tam byla každá sekunda drahá. Jo, máš pravdu. Já nevím, já jsem tam nebyl. Nebo byl? Ne, hele, pojďme to neřešit, já se omlouvám, jsem moc toxický, měl bych si dát nějaký voraz. Nechcete někdo jít se mnou, Káro, do hospody? Jo! Dlouho jsme se neviděli. Růžo, že bychom spolu mohli na chvilku mluvit. A co mám dělat já teďka? No, ty musíš upravit Karla, trošku ti sjíždí, možná by si měla vyřešit třeba nějakou šňůrku nebo něco? Ano, jo, počkej. No, já jsem s tebou stejně potřeboval něco probrat. No tak jo. Tak my se jen tak jako uklidíme trošku stranou. Dobře. Chceš začít, mám začít? Tak začni. Týká se to i Mimis. My jsme měli jenom takovou malou epizodu noční, kde se mě pokusila zabít, ale to je v pohodě, už jsme si to vyříkali. Každopádně, jak jsme mluvili o tom Bálovi, že tam je to její pozadí, tý rodiny, vraždy, vnitřnosti a tak. Když teďka Floyd řekl to o těch sirotcích, o té věštbě a tak všechno, tak mě zarazilo u Mimis, že tam bylo něco v tom smyslu, že něco o falešné víře, o návratu k víře. A já si myslím, že Mimis nepatří Bálovi. Já si myslím, že on je ta falešná víra a že ona se má vrátit tam, kam patří, k někomu jinému. Mně přijde zajímavý, že jsi na tuhle konverzaci vybrala zrovna mě. Já vím o bohách absolutně tady nejde kulový. Tady nejde o to, co víš nebo ne. Já s tebou mluvím jako se jím otcem. Promiň, já potřebuju možná k tomu nějaký kontext s otcem, co? Ne, no tak jakože, chápeš, ty se o ní primárně staráš, protože Famiv je Famiv, Karo tady minimálně nebyl a říkala jsem si, že tě možná bude zajímat, co bude s Mimis dál, tak jsem si říkala, že bych to mohla probrat s tebou. No tak takhle jsem nad tím popravdě nepřemýšlel, já jsem jí prostě chránil jenom z titulu, ty vole, motýlkou. Ano. Já nevím, co čekáš, že já jako udělám, ty seš ten, kdo tady mluví s lidma z nás dvou. Ale tak minimálně si ji učil číst, dáváš na ní pozor, všude ji nosíš. No počkej, a myslíš... Jako ona má pravdu vlastně. Myslíš, že ona to vnímá taky takhle? Myslíš, že ona mě vnímá jako otce? Já nevím, se jí zeptej. My jsme teďka sami, ne? Dobře. Počkej, tohle ti na tom přijde to nejdůležitější v tenhle moment? Já vůbec nevím, jak s tou informací naložit totiž. No, já jsem totiž... Asi to pak řekneme i ostatním, ale jenom vlastně proto, že to mě teda zaskočilo, že to tak nevnímáš, ale já jsem to tak vnímala z toho, jak jsem vás pozorovala, že ty seš něco jako její pěstoun, tak jsem myslela, že by tě to mohlo zajímat, jakým způsobem, co s ní bude dál. No tak jako mě to samozřejmě zajímá, ale prostě já jsem to bral jako... Já jsem ji bral jako kamarádku slabšího člověka, o kterého se postarám. Teď najednou ona to možná vnímá tak, že jsem její náhradní... Ale teď ona furt mluví o tom tátovi, teď má tátu. Dobře, fajn. No jenom... dobře, nechme tohle na chvíli teda stranou. Jenom prostě to nechci řešit sama, chápeš? Dobře, hele. Já ti pomůžu, jak budu moct. A
ten výklad toho proroctví, popravdě řečeno, moc nevím, co si o tom myslet. Jako tohle jsou pro mě věci, které jdou poměrně dost mimo mě, ale asi teda já budu nějak následovat prostě tvoje vedení v tomhle smyslu. Dobře. A když už jsme u toho, já bych taky s tebou potřeboval něco probrat. A já myslím, že budou dva lidi, se kterýma to budu probírat, je to docela takový náročný téma, jeden ten člověk budeš ty a druhý bude určitě i Mimis, vzhledem k tomu, co jste spolu řešili posledně, jak jste se navzájem trochu, víš, jako pošťuchovali, vraceli jste si nějaký, ty jsi byla trochu hnusná na ní, ona pak byla hnusná, no prostě, jo. Famif mi nachcel do bot a já mu to potřebuju vrátit. Ale nevím úplně jak. Tak si to jenom nech zatím projít hlavou, já bych pak chtěl to s váma probrat s oběma. Já si to nechám projít hlavou. Myslím si, že Mimis bude trochu kreativnější, ale zároveň si myslím, že bude potřebovat trochu usměrnit. Vybral jsi si perfektní tým. Tak super, já jsem si myslel, že se na vás můžu spolehnout. Mezitím, vy ostatní děláte co? Ze mě jen tak Morel vypadne, bože, pomoz mi, co jsem to řekl, odkud to přišlo? Morel a Růže šli stranou, počítám, že asi do jednoho z těch pokojů, co jste tam měli, abyste tam měli klid, a tím pádem vás nechají vlastně jakoby na chodbě takhle ve třech sami. Já sedím na zemi a snažím se, zapírám se nohou o Karla, takhle mu natahuju ty jeho pařádky a snažím se jakoby svázat ve spod, abych si vytvořila takovou tkaničku, kterou si můžu zavázat potom pod bradou. Dobře. To bych chtělo vytahat kosti možná. To ale nevím. To je pravda. Vy se teda vracíte za něma? Mm. Vy jste čekali, až se to tam dopovídají. No ne, tak já jsem ho chtěl vytáhnout do hospody. My jsme na cestě do hospody. Jo, rozumím. My se před nejmenším vrátíme za Mimis. Spíš tak jdeme tou ulicí a jako hledáme nějaký první nápis, třeba nějaký prazdroj nebo něco. Na stěně prostě něco takového. Dobře, když vylezete ven a hledáte nějakou hospodu, co asi najdete jako první, tak je smaragdový tanečník, což je napůl hospoda, ale napůl vlastně spíš jídelna, protože jste blízko přístavu a vidíte, že tady proudí spousta lidí právě z přístavu do tohohle toho domu se jako najíst, je to tam otevřený, jsou tam velký okna, které jsou otevřený do kořán a vidíte, že je tam spousta stolů, kterých prostě sedí lidi a jedí, ale tam se určitě dá taky sehnat nějaký alkohol. Projdete kolem budovy, na který je štít, na něm je napsáno Hlethvagova směnárna. Hlethvagova směnárna. A vlastně dojdete na konec té ulice, kde už není další hospoda, dostanete se na takový obrovský bulvár, který vlastně jde jako kdyby ze severu skrz celé to město a po vaší levý ruce zatáčí doleva směrem vlastně k jedné části toho přístavu a tady odsud vidíte vlastně spoustu domů kolem sebe, lidí, jak tam proudějí, ono v tuhletu dobu už je tady opravdu jako plno, jezdí tady kočáry, který jezdí vlastně nahoru a dolů po tomhle velkém bulváru a vlastně převážejí lidi mezi různýma částma toho města a když se vydáte vlastně nejbližší hospoda, kterou máte vyloženě na dohled, tak je Plivající ryba. A to je vyloženě jakoby hospoda. Není to úplně jako čtyřka zaplivaná, je to taková lepší přístavní hospoda. Je to zaplivaná trojka. Hele, Karo, vidíš tamhle? A vidíte před tou hospodou prostě frajera, jak stojí a volá tam do toho davu těch lidí. Pivo, pojďte se odpočinout, je tady skvělá zábava, taková zábava, jakou nikde jinde nenajdete, než právě v Plivající rybě. Každý by měl, když se podívá do Waterdeepu, vážit svoji cestu do Plivající ryby, jak se píše v příručce, kterou napsal majitel Plivající ryby. A láká lidi dovnitř. Slyšel jsi to? Tam jdem. Plivající ryba. Let's go. To je naše. Jenom počkej, musím něco málo udělat. Pošlu kosfír na toho týpka, který tam stojí před tou hospodou. Kolik? No, 14, plus ADC. Dobře.
pojďte se podívat na tu na hospodu, která přišla s kreativní mysli Janice i Mr. A najednou se začne prostě jako křičet, vidíš, že ty lidi někteří se na něj otáčejí, ale vlastně se tak jako diví a jdou dál a vlastně se do toho nechtějí míchat a on na chvíli se jakoby úplně vyděsí z hrozí, chytne se za hlavu, sesune se jakoby k zemi, úplně jako kdyby chtěl zmizet do té zdi přímo a pak to najednou jako vyprší. Vyprší nebo ne? Jak dlouho to trvá? No, on ten kosfír by měl být jakože podle mě minutový, nebo maximálně 10-minutový, ale myslím si, že to je minutová záležitost. Ok, ok, no. Takže on prostě najednou se jakoby schoulí úplně do klubíčka a jenom vyděšeně kouká mezi ty lidi, protože vlastně sám nechápe, čeho se bojí, jenom ho to ovládne ten strach. A v ten moment bych kolem něj chtěl jenom projít a mrknout na něj. A on vlastně zůstane viset očima na tobě, vytřeštěnejma a neví, co se děje vůbec. Já když jdu okolo, takhle si šáhnu do kapsy a najednou, když vytáhnu ruku z kapsy, tak najednou mi takhle ze zápěstí jdou dvě ruce. Ukážu to Famifovi. A pak jednu, jako protože to je Mage Hand, taky takhle jako odpojím a takhle začnu zapisám placáka za druhý toho týpka, takhle pohladím, až on procházet. A normálně jakoby se vyškrábe na nohy a začne zdrhat do té uličky, odkud vy jste původně přišli. Pryč vlastně od těch lidí. Počkej, já se podívám schválně, jak dlouho to trvá ten kosfír. Nicméně, tady dlen potom bych chtěl jenom vejít dovnitř a jen tak jako zvolat na ten bar. Ten pán venku, který nás sem zval, se němu se něco stalo, on právě se sebral a utek pryč. A vidíš, jak tam za barem je jako slečna lidská, měrně vysoká, má dlouhý blondětý vlasy. Vlastně část z nich má takhle spletenou do copů, který se prolínají se zbytkem jejich vlasů volně spuštěných směrem dolů. Poměrně osvalená. A nicméně je to člověk. She cute. A říká, no cute. Yeah. Má takovej jakoby nos lehce přizvedlej nahoru. To je jako rys, který hodně definuje její obličej. A tady když tě slyší, říká, jak jako... ukáže k jednomu stolu, říká, pohlídej mi to. A jenom vyjde směrem ven. V tu chvíli s tou Mage Handou budu pokračovat takhle za ten bar a tak se tam jako vypůjčím, lomeno ukradnu. A ty tam je ještě někdo? Teďka odešla. A ona tam někoho pověřila, aby to pohledal. Co chceš dělat? Ne, já takhle velice jako nenápadně tam vezmu jako flašku. Co si přeješ? A vidíš, jak jakmile se přiblíží ta ruka a začne hýbat tu flaškou. Ona jakoby, nemůžu říct, že je moje, jakoby, jako dám z dálky jakoby od toho chlapa, že šla za náma. Pojď si na stealth. Piča. Teď se to vypadá jako králičí tlapka. A už jsem musel vystrašit týpka. Ty jsi musel hodit critical fail, ty nevím. Ok, takže ty Karo řekne, sleduj. A začne se brutálně soustředit na úplně novou věc, kterou se vlastně teď naučil, že jo? Takže prostě zkoušíš teprve, co se s tím dá dělat. A vidíš, jak ta ruka směrem od tebe se takhle vzduchem posouvá směrem k té flašce. A vidíš, jak u toho stolu, kam ona ukázala, tak sedí několik trpaslíků a jeden z nich, zrzavej, s takovýma brejlema, na tebe kouká na tu ruku, pak jenom sáhne po stůl a takhle položí na stůl takovou velkou sekeru a kouká na tebe. V ten moment bych chtěl vytáhnout dýku a přiběhnout k té ruce, kterou tam poslal a prostě jí nabodnout tu ruku na tu dýku. Okay. Otáhnout jí zpátky, podívám se na ty trpaslíky a dám sorry. Já v tu chvíli řeknu. Pardon, jo, to přítel má blbej druh humoru. Já řeknu v tu chvíli, ještě že jsi to udělal, já jsem se to snažil odčarovat mysli, jak jsem se na to soustředil a nešlo to. Do něj kopnu, tohle tady nemůžu dělat. Pardon, omlouváme se, my bychom se jenom sedli tamhle k tomu volnému stolu, Karo. A šli bychom se sednout. Dobře, tak jo. Ty jsi s nima? Ne. Ty jsi kde? To si ta hádka předtím, ne? Já jo, ty jenom sedíš tam. Toho Hradska... Dobře, to znamená, vy když vlastně vylezete z těch pokojů, tak potkáte. Jo, dobře. Já bych chtěla jít najít Floyda. Nebo vlastně jste... je tam někdo? Odešli od Floyda teď. Jo. Víš, kde je? Vím, kde je. No v tom, kde vy jste teď vylezli ze dveří, kde jste byli s ním. Jo, tak já potom, co do tam Hradska, tak zkusím jít za Floydem zpátky, protože mě něco napadne, tak tam zaťukám. Ano? Floyde, Claro. Otevře Claire a říká, pojď dál, malička.
Ahoj Floyd, Kláro. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli náhodou nemáš nějakou psací potřebu a nějaký papír. Určitě, no jasně. A máš těch papír. Chceš si kreslit? Dalo by se to tak říct. Dobře, dobře, určitě. A začne se tam hrabat ve věcech, který má na stole. Říká, že on tady má bordel, to je neuvěřitelný. Vytáhne papír a dá ti normálně malou lahvičku, inkoustu a brk a normálně ti to jako podá. Jak se to dělá? A tady to peří, tomu se říká brk, a ono, když se podíváš na tu špičku, je to dutý. Aha. A zároveň je to tady takhle jakoby rozříznutý, takže když to opřeš, tak to, co je rozříznutý, se takhle roztáhne od sebe a začne to nanášet ten inkus, takže to jenom namočíš a pak můžeš normálně se s tím kreslit na ten papír. Tak jo, vidím, že je to ostrý ten brk? Jo, jakože dostatečně, on nepotřebuje nutně být ostrý. Nemá tam jde o to, aby mělo jakoby špičku, která je rozpůlená, tak jako u psacího pera. Ale nemá ten hrot, jakoby nemá, je to jakoby z toho brku přímo. Je to, ano. Jo, takže to nemá ten kovovej hrot. Není to mechanická propiska, která vypadá jako peří. Škoda, škoda. Tak děkuju a nashledanou. Nashledanou. Vezmu si to a odběhnu zpátky, kecnu si zase na zem před tu jeho kancelář. Mm-hmm. Jasně. A začnu čmárat ten svůj znak, což je ta koule stejkající, ta rozslizávající se koule. Mm-hmm. A pod to napíšu ty 4 písmenka, vlastně 3, který znám, to je M, I, M, I, S, pak znám určitě ještě Z, ale mně stačí jenom tohle. Uh-huh. Takže pod to začnu psát víckrát mimis, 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 mimis. Dobře. A píšu to takhle na spoustu těch papírů a kreslím tam ten svůj znáček. Nice, ok, dobře, tak jo. Takže si uděláš sedím, prostě... dokud nepopíšu všechny ty papíry. Ok, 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 tak jo. Tak jo. Děláš si vizitky. Jo. Hledám práci. Bych chtěl nějakou krvavou pacičku takhle. No. Tak jo. A vy dva? No, my asi vylezeme z toho pokoje. A tam najdeme mimis, která teda si tam píše. Mimis tam tak jakoby, ty jsi říkala, že zůstaneš před tou kanceláří? Floydovou? No jako vrátím se tam, kde jsme. Jako dobře, tam, kde dobře. Takže se potkáte s i mimis, která se tam sedí na zemi a tak se jako kreslí. Ještě to pero držím takhle. Pěsti pro naše podcastové posluchače. Hele, tak já se k ní sehnu a jenom jí takhle chytnu za tu ruku a jenom jí tu ruku jako upravím do toho správného držení. To bolí. Tak ne, nějak jako tvrdě, prostě jenom ti jako upravím to držení. Takhle se ti bude psát líp. Tata. Díky. Ale trošku je to nepříjemný, bolí mě z toho ukazováček. Teda ten prst, kterým ukazuju. Myslím, že to je ukazováček. Pro mě ona je normálně jakoby dospělá a všechno to ví. Nestěla sledovat, co hraje, že se učí. Orfen. Hele, ono to přejde za nějakou dobu, potřebuješ prostě to chvíli trénovat, ale pak to bude... No hele, já bych potřeboval od tebe a od Morel trochu poradit. Není vůbec problém, já ti poradím, když můžu, pomůžu. Já bych potřeboval, jestli byste mi pomohli vymyslet, jak se odplatit Famifovi za to, že mi nachcel do bot. Odplatit. Jako jak mu to vrátit. Penězma? Odplatit? Ne, já mu potřebuju něco províst. Jo, takhle. A jako dobrýho, anebo špatnýho? No jako špatnýho, ale zas ne zas moc špatnýho, ale prostě, on mi prostě nachcel do bot, tak... Mohli bychom mu dát do boty hada. To není moc zábavný, na něj by šlápnul a ten had by umřel a Růžena by byl smutnej, protože zvířata se nezabíjej. No já bych do toho taky nezapojoval zvířata, ale prostě já si myslím, co kdybychom ho nějak jako zostudili veřejně? Jo, takhle. Není tady nějaký jako místo, kde bychom mohli najít, jak to říct, abych nebyla sprostá. No, jaký je opak toho, když čůráš? Že to držíš kakáš? Nebo kakáš? Tak je tady nějaké místo, kde bychom mohli najít kakášky? Určitě.
Tady jsou všude kakášky. A není tady nějaké zhromaždiště kakášek? Jsou tady takové žlábky za uličkama a tam je spoustu kakášků. Hele, a co kdybychom mu dali něco do jídla, aby... Aby dělal kakášky? Ano. Jako třeba jet? Ne, já mu jako nechci ublížit, já ho chci jenom strašně zostudit. No tak co, tak... Počkej, ale to bychom mu museli dát něco do jídla, aby dělal kakáčky. Ale museli bychom ho vzít někam, kde si nemůže dojít hned na záchod. Protože víš co, dostane průjem, půjde na záchod. No jasně, a aby to vidělo hodně lidí, bych si tak představoval. Jako fakt hodně lidí. Tak půjdeme na náměstí, tam je hodně lidí. A na nějaký to... trhy. Ještě by bylo dobrý, kdyby to viděli nějaký jako důležitý lidi. Tak do království. Jako tak ne třeba zas tak důležitý, ale... Já jsem třeba důležitý. Jaký důležitý lidi si představuješ? Jako třeba harfeníky? Nebo... Třeba. Třeba. Nebude dneska zase v kantýně společný oběd? No, představ si, že se uprostřed kantýny prostě FAMIF podělá. Ale to by mu musel někdo zabránit, aby utek. Máme nějaký lepící kouzlo? Já ho můžu svázat. No, to ne právě. Já ho můžu podržet. Já mám žádný takový... Žádný násilí. No, hold person přece. Jako podržet. Jo, takhle. A co kdyby, no, ano, a co kdyby někdo třeba jako zamknul dveře zvenčí a omylem na půl hodinky prostě někde založil klíč? To ale předpokládáme, že nebude chtít ven nikdo jiný, protože pak to začnou řešit a poměrně rychle to pak odemknou. A podle mě to můžeme načasovat. Když si jako představuju toho FAMIFa, jak lomcuje s tou klikou, všichni se na něj dívají, co se jako děje. Hele. A to kakání, ale ty kakášky jsou jako fakt odporný, bych chtěla říct. Já jsem jednou totiž snědla slimáka, takovýho fakt velkýho, a bylo mi po něm fakt špatně a poblinkala jsem všechny. Nejenom Nánu, nejenom Gaju, ale fakt všechny. A blinkala jsem hrozně dlouho a to jsem ani nestihla na ten záchod. To jsem ho jenom snědla a hned to šlo ven a pak jsem blinkala tak dlouho. Tak kdyby jsme sehnali takový dlouho slimáka, tak to bude blinkat fakt dlouho. On by totiž mohl zároveň kakat a zároveň blinkat. Hele, a když říkáš, že jsi poblinkala všechny, tak to si poblinkala. Tata tam byl taky? Toho si taky poblinkala? Ne, ten pracoval. Víš, on hodně pracoval totiž. Dobře. Táta. Moc si ho neviděla často, viď? Jenom občas, ale vždycky to bylo hrozně prýmá. Jo, ale viděla ho málo. Asi by si s ním chtěla být častěji, viď? Jo. No nic, a toho slimáka najdeme kde? No u mě doma, můžem tam jít. Byl na zahradě, ale myslím si, že to nebyl jako jenom můj slimák. Že takovýho slimáka můžem najít i někde jinde. Napadá mě, protože si mi slíbil, že se mnou půjdeš nakupovat. To jsi mi slíbil. Já si to pamatuju. Takže bychom mohli jít nakupovat a takovýho slimáka koupit. Já si taky myslím, že jestli to teda půjde, tak kudy? Dolů nebo ven? Teda dolem nebo horem? Nebo oboje? Tak jako pro ten efekt by mi přišlo nejlepší, kdyby to šlo oběma směrama. Jako to nakupování? No, To vyměšování. To vyměšování. Co to znamená? Já si totiž jako to myslím... kakání? Ano. Horem nebo dolem? V oboje. V obojí. Kakáš nahoře i dole. Kakáš svisle a rovně. A hodně. Já si totiž myslím, že kdyby jsme zašli někam pro nějakou medicínu nebo něco takového, tak tam určitě bude něco na zácpu. Takže když koupíme nějaký lék na zácpu... Jasně. No mimochodem, jak jste na tom s penězma? Já mám skoro nic. Já mám
10 penízků. Já mám taky od Famifa. Mám tady nějakou... Já mně bylo řečeno, že mám 10 tady od Famifa. Já jsem vám dal prachy, abyste mi mohli koupit ty vole projímadlo a něco v pásku. Abych měl stračku, ale byl tam špunt. Dobrý, tak pokračujte. Ale léky na zácpu nejsou léky, které ti dělají zácpu. Ne, právě oni kopí projímadlo a potom léky na sračku, takže já budu mít špunt, ale zatím bude... Se, mezi jsem, sebou bylo... Jako právě no, ale třeba to vznikne no. Tak jdeme koupit toho slimáka. Já mám ještě po cestě nějakou malou práci. Co to je za práci? To je tajemství. A souvisí to tajemství tady s těma hezkýma obrázkama, co jsi udělala? Já je schovám za záda. S jakýma obrázkama, co nejsou... S těma obrázkama, co máš za zádama. Já... No jo, no a co? No a nechceš nám říct, co to je? Protože já pro tebe mám vymyšlený takovej hrozně zábavný program. A když nebudu vědět, co máš vymyšlený ty, tak to možná nebudeme moct udělat v oboje. Tak jo, tak počkat, tak já ti to teda řeknu. Já tohle musím rozmístit po městě. Aha, a proč? Protože někoho hledám. Je to tata? Ne, to už nehledá, to nemá smysl. Tata je doma, on pracuje. Tata je busy. To nevím, co znamená. Že má moc práce. To má. Táta je hodně pracovitý. No, ale nevadí. A co dělá za práci? V pracovně tam pracuje. Asi něco s bálem dělá. A ty jsi ho někdy viděla u té práce? Ne. Ale říká vždycky, že má moc práce. No dobře. Ale jednou jsem se jednou jsem šla do jeho pracovny. To bylo takzvaně na tajňáka. A bylo to hrozně velký dobrodružství. Tam jsme vlezli s Gájou a hrozně jsme se smáli. A schovali jsme se za jeho pracovní stůl. A bylo to tam takový jakoby pěkný. Ale moc jsme toho neviděli. Byla tam tma. A byl tam takový obraz takovýho... No, asi toho bála, jak říkáte. A taky, tam byl taková díra v zemi, velká, nevím. No a hodila jsem do ní takovou jednu knížku, co měl táta na pracovním stole a pak z toho byl hrozný průšvih. A pár dní na to jsme s Gájou odešli. Teda ona odešla o trošku dřív než já, protože jí bylo o trošku, no to je jedno. No a teď musím najít Gáju, teda rozmístit tyhle papíry. No tak proč to neřekla hned? No proč jsem to neřekla hned, no proč jsem to teď to říkám. A myslíš, že by Gaia mohla být ve Waterdeepu? To nevím, co je to Waterdeep, to ale... To je tohle město. No to právě proto, no to nevím, že jo, to právě proto musím, hele, tak já vám to teda ukážu, ale musíte si to nechat v tajnosti, kdyby se to táta dozvěděl, tak bych měla fakt velký sekec, takzvaný. Ne, táta si to nedoví, ten má moc práce. Tak jo, hele, tak tady to, a ukážu jí ten papír, to je taková naše pojnice s Gájou, jo? A ještě jak jsem se teď naučila psát, tak jsem to i podepsala, kdyby náhodou taky už uměla číst. To je super, a kolik je Gáje? Stejně jako mě. No, tak to už... A jak to, že jste neuměli číst, když jste měli doma tolik knížek? Já jsem nikdy neměla doma tolik knížek. Vždycky mi četla nána, ale my jsme nemohli doma číst. A proč by si měla průšvih nebo sekec, když by se táta dozvěděl, že hledáš sestru? No, protože já nesmím kontaktovat svoje sourozence. A víš proč? Protože tohle je solomise. Jenomže mě tady ta solomise nebaví. A na jaký seš misi konkrétně? Na takový tajný, ale to už vám fakt nemůžu říct. Myslím, že jste moc zvědaví. To já vám můžu... No... Ne, myslím, že vám to ještě říct nemůžu.
Tak nám to neříkej. No tak jo, dobře, tak půjdete se mnou rozvěsit tyhle papíry. My jsme se s Gajevou domluvili, že i když to jakoby nesmíme, tak to jako chceme udělat. Jenomže my jsme nikdy venku nebyli, teď je to poprvé, takže já to tady neznám. A řekli jsme si, že budeme dávat tyhle značky, abychom se našli. No to víš, že jo. A ty jsi někdy viděla její značky? No máme stejnou. No to já vím, ale jako jestli jsi někdy našla značky vodní. Jo, úplně v tom prvním městě, kde jsme byli. Tam, jak nás napadla ta tříhlavá příšera a jedno z toho byla ta koza. Tam visel, no protože tam mě napadl ten strážník. Já jsem tam jednu tu značku chtěla rozvěsit na takovou kašnu, ale pak mě honil ten pán. A tak já jsem utekla a on byl jako, co to tady čmáráš po těch zdech? A já, ale já tady nečmárám po zdech, já to tady jenom vyvěšuju. A on, ne, ty seš ten vandal, co to tady čmárá po těch zdech? No a tak mi došlo, že tam byla, protože to tam bylo načmáraný na zdi. A to jsem ale nedělala já, to musela být ona. Hele, a ona má taky nějakou tajnou misi? Máme stejnou misi. Že... Dost často, když dva lidi pracují společně na stejném cíli, tak jim to jde jako jednodušejc. Tak... No to jo, ale jako když budeme rozdělení, tak toho pochytáme víc. Tak to bylo řečený, no. A co přesně chytáte? To ti nemůžu říct. No tak můžeme ty tvoje plakáty klidně rozvěsit cestou. Tak jo, koupíme toho slimáka, rozvěsíme plakáty a půjdeme nakupovat. A já pro tebe mám skvělý překvapení. Ten program. Těším se. Tak jdem? Tak asi vyrazíme. Vy mezi tím sedíte v hospodě u plivající ryby. Karo. Hospodo, dejte nám ještě pátý. Děkujem. Hele, ale máte na to peníze, doufám, jo? To... Jo, nějaký peníze máme, tak zašátrám si tady v měšci. Zjistím, že mám 34 zlatých, ty vole. Svrknu jeden zlaťák, prostě šmrk, tady se ho šmingnu. Dobře, ona se ho s takovým despektem zvedne z té země. Říká, ne, ale to je poslední, jo? To je pátá runda panáků a je před polednem. Jak jako poslední? Vy nevíte, s kým mluvíte teď momentálně? Poslední zlaťák, já jich mám hodně ještě. Já se hrozně nasru. Pardon, já už nemám žádný, to byl můj poslední. Ale za vaší službu vám tady dám ještě 5 stříbrných, protože se omlouvám, že jsme tak prostě veselí. My jsme tady právě byli po dlouhý tý a teď tohle a všechno a tam a zpátky. Já se úplně nasru, když nám řekne, že to je poslední, když jsme se zrovna jako začínali jakoby rosto. Tak jak vypadá ta hospoda? Je tam nějaký vyvýšený místo? Ne, je to vlastně jenom jedno patro té hospody, schody, které vedou nahoru, ale tam už jakoby není hospoda a je tam akorát takový provaz prověšenej a ta místnost je relativně široká a to horní patro stojí na dvou velkých dřevěných sloupech, které jsou vlastně uvnitř a sedí tam, je tam poměrně dost stolů, je to velmi dobře osvětlená, prostorná a dost hlasitá hospoda. A jediný kromě hostů a týhletý jedný typky, která to tam obsluhuje vlastně všechno sama a lítá tam jak hadr na holi, tak jsou tam ještě dva strážníci, který tam jenom jakoby sedí uprostřed té místnosti, mají židle, malej stolek a jako nepijou, ale jenom jako sedí a hlídají. Jo, tak já v tu chvíli, jak takhle nám řekne o té poslední objednávce, tak se naseru. Takhle rozběhnu se směrem jakoby od baru, ať jsem naproti tomu baru. No. Tam jakoby vezmu mage hand a posunu takhle ten stůl, aby běžel jako se mnou. Zatímco se klouže vedle mě ten stůl a takhle běžím vedle něj, tak na něj vyskočím. To je rozladěn jako prase. Jenom. Není žádná chyba, že tahle zaplivaná ryba zažije velkou show, hraje vám Karo Hammerson. Oh yeah. Zabili jsme ty špatný, teďka opěvujte nás. Za kapku či dvě piva, my zabavíme vás. Už tu dlouho čekáme, pošlete sem zpívem služku. Dlouho
Už jsem sám, už bych kurva ocenil družku. Budu tu sedět u stolu s číslem 25. Když se mnou budeš na pokoj, si za hodinku zpět. A spíš tak za 3 minuty, Karol, co si to hraješ, ty vole. Oh yeah, takže hospoda, panáky. A pak takhle pomalu se skočím ze stola, úplně čekám, jaká to bude reakce. A vidíš, že ty lidi jsou nadšený, fakt tleskají a je to hodně brzo na to, aby tady vystupoval Bart, ale ty lidi, kteří jsou tady, tak všichni prostě jakoby pijou před polednem, takže ocení Barda prostě. Tak já se jenom podívám a takhle si jakoby pohledím ty ouška jako dozadu, vyskočím zpátky a to jednu si. A ona přijde a dávám další rundu panáku a jako, to bylo dobrý. To se klidně můžem domluvit na nějaký vystupování tady. Ježišmarja, já mám takových představení. To je. V kolik končíte? Já tady dneska? No. A to je sice moc hezký, ale jakoby já jsem na chlupatý chlapy, ale jenom na některých místech. Jo, tak to jsme se ale úplně špatně pochopili. Já jsem čekal, že tady dohodneme nějakým plánu, kde já tady budu moc hrát. Persuasion. Jakoby, můžeme se domluvit klidně a... Dejte mi chvilku a můžeme se klidně rovnou domluvit. Na to nemusím čekat, až skončím. Jo, Karo, máme nějaký úkoly, to nemůžeme dělat. To nemůžeme dělat, máme úkoly. Jaký máme úkoly, prosím tě, čekáme. Já jsem zapomněl. No vidíš. Hoďte si oba na konstituci, prosím. 7. Pat a mat 6. No, 8 mám. Aha. Oba jste opilí, což funguje stejně jako condition poisoned. To znamená, že máte nevýhody na všechny skill checky, dokud se nevyspíte. Procházím. Nice. Cítím, že se musím vyspat, Karo. Je toho na mě moc. Já taky, ale nechce se mi dneska samotnýmu. Nevadí, v pohodě, nech to být. Sedíte u toho stolu, přisedne si k vám taková slečna. Ne asi. Poměrně mladá a má na hlavě ale kápy, takže jí je málo vidět do obliče. A vidíte, že pod tou kápí má normálně jako maskaru, jako velkou masku, která jí zakrývá celou horní polovinu obličeje. A tak se jako nenápadně přisedne k vám a říká, dobrý den, pánové. To bylo moc hezký. Krásný dobrý večer, dopoledne. Ahoj. A vy jste hudebníci a takhle cestujete? Ne, to jenom on je, já jsem jeho kámoš, ale všechno mi jde taky. Jo? Ale šikovný hrozně. Co umíš ty? Třeba tohle. A lusknu a takhle jakoby mu udělám prostě obrázek srdíčka na čelo. Pomocí prostě digitation. Hezký. No. Jak se jmenuje vaše duo? Fako. Nebo já se chtěl říct come if, ale tak mě nepadne. Come if fucko. Come if fucko? My jsme... Tak se jmenuje i ten song jeho. Počkej, byl jsem znat come if hemorrhage. No, to není tak dobrý jak fucko. Já asi ne, no, máš pravdu. Pánové, já jsem si všimla, že ona vám nechtěla už nalévat další, ale určitě byste si ještě dali, ne? No, ne. To bude nějaká... Jo, určitě bychom já vám, si dali. Mně se to líbilo, já vám jenom chci zaplatit další rundu. No tak, ježiš. Tak jo. Jako, bereme víc normálně za umělecký představení, ale jako není problém, když se tak na vás koukám, ukažte se mi. No, ona tak jako zůstává pořád pod tou kápí a říká... Já bych si chtěl hodit. Já se... Co si chceš hodit? Teda promiň. Ukažte se mi persuasion. To nefunguje takhle. Chtěl hodit, jestli mi přijde podezřelá, protože tohle je podezřelý, když jsem... Přijde, opravený. Nemusíš. Nemusím, přijde mi to podezřelý. Jasně, tak je to typka, která je v masce prostě, že jo? A je pod kápí, aby tam ani ta maska vlastně nebyla moc vidět, snaží se být hodně nenápadná.
tak já na to kejvnu, ale každý panák, který mi nabídne, bych chtěl tak jako nenápadně jako vylejt jako pryč, prosím. Ona dojde k baru, vrátí se s těma dvoma panákama a jak sedíte vedle sebe, tak ona vlastně mezi váma takhle položí ty panáky na stůl, vezme vás kolem ramen a říká: "Díky moc, pánové, bylo to hrozně hezký. Budete tady ještě vystupovat? Já bych se moc ráda přišla podívat." Já jako v plánu úplně odcházet nemám. No, to je všechno. Jo? No tak skvělý. Já se tak se s ním udělám. Ježiš, mě to vylítlo, já se moc omlouvám. To je úplně v pohodě, tak já, tak si dejte ještě jedno na mě. Tak jo. Jo, když tak potom. Hele, já musím odběhnout, ale vrátím se potom odpoledne, tak vás moc ráda ještě uslyším a tak vás poplácá poza. Já vás taky. Tak zatím a zmizí z té hospody. Můžu jakoby plus minus jakože odhadnout jako věk nebo takhle. Hoď to, hoď si insight. Jako bodycount nebo jako sexuální orientaci. Teďka hodím. Hoď si insight. S nevýhodou. No jo. to je 12. Dobře. Podle hlasu a podle té části obličeje, kterou jsi viděl, tak je jasně vidět, že je dost mladá. A viděl jsi, že má černý vlasy, i když je má vlastně schovaný pod tou kápí. A viděl jsi, všiml jsi na sobě, že má jakoby kápy cestovní, pod kterou ale, když vám dala ty ruce kolem ramen, trošku je dostáhla, tak vidíš, že pod tím je vlastně jednoduchá kožená zbroj. Mhm. To jsou jako informace, které z ní dokáže s tím tím čistým vyčíst. Dobře. A zmizela z té hospody. A slyšíte smích od toho stolu, kde sedějí ty trpaslíci. A vidíte, že pokukujou po vás. A jenom se říká něco mezi sebou. Čemu se směješ? Nechci žádnou sračku, radši si dám rvačku, vole. Co je? Pardon, pánové, on je to moc ušatej. Klídek. V pohodě, já úklidně zbouchám. To jsem nechtěl úplně. Ale bejt vám, jak si zkontroluji věci možná. Co kurva? Zkontroluji si věci. Plus jedna, taky si zkontroluji věci. Hoďte si, jaká je vaše pasivní perception? No jako jedna. Dva, no. Já nejsem jedna? Moc moudrej. Jedna? Takže 11 a 12, teda, to jsou bonusy. Počkej, passive perception. Wisdom, závorce perception. Mám plus jedna, počkej. Je 10 plus vaše no, tak to mám perception, 11. Takže 11 a 12, okej. Okay. Chybí vám vaše peníze? A chybí vám vaše harfenický piny? Kurva. Ta čupka, ty vole! Hele, neznáte ji někdo? Jasně, že jo. Každý ví, kdo to je. Kdo to je? No to je černá zmije. No to teda je! To je zimě jako prase! Hele, kde... do prdele. Počkej, tak počkáme na něm, se sem vrátí a dobouchám jí. Ale jako... Ty prachy, svině. Počkej. Ale ona sem, ale jako... Nechodí vos přes den, to je jediné. Hele, jako černá zmije totiž je jakoby zlodějka, která tady třeba před 100 lety řádila strašně. A v posledních, já nevím, 5, 6, 7 let tady zase jako funguje. A nikdo neví, jak je to možný. A pravděpodobně je to někdo jiný. Je ona stará. No, to jsem se chtěl zeptat, protože vypadala mladá, jak tady mohla být před 100 lety, ty vole. Počkej, Karo, my jsme to posrali, my jsme se ožrali. A teď? Já jsem se třeba osobně z mýho jakoby hlediska, jsem se teda nevožral. My musíme najít růženku, růženka nám pomůže tady z té šlamastiky. Tvoje máma je růženka, tak ty pivo, vole. Prosím. Musíme, moje peníze, já jsem měl hodně peněz. Já jsem měl málo, ale furt něco. Já jsem měl 33 kůl. To je dost, ty vole. Počkej, kde jsi to vzal? No, jsem to ukrat. Tak to. Ona mi to dala tak, Greta, ale... Tak to je nefér. Tak to je ale nefér. Teď mám nula. No, to byl náš lup a hub flup a už je to pryč a je to lupšizí. Tak počkat, tak musíme najít růženku, růženka nám vždycky pomůže, růženka je nejlepší kamarád. Prostě to je kámoš. To je můj nejlepší kamarád. Ne, on je skvělej, já mám růženku hrozně moc rád. Takže jdete hledat růženku? Mám růženku strašně rád, tak moc, že bych ho nechtěl mít za nekamaráda. A jdeme ho, musíme získat prachy. Já jdu najít růženku. Já nikam nejdu. Všechno to, co jsme vypili, dejte na tu černou kobru, svini, zmii. Tak na ní to napište. Svině, jo? A teď já už jsem to zaplatil. Ty jsi debil.
Takže jsme za to zaplatili dvakrát, teďka jakoby. No, teď jsme v prdele. No, jdeme tak... vyrazit za Růženkou? Anzi, jedem. Barmanka vás zastaví, říká, počka, co ty dva panáky ještě další? No ty byly na tu kurvu. No ne, ty byly na vás. To jsem zaplatil už. Ne, ty co brala ta slečna. Ne, zaspívej něco. Kredity budou stačit, jde pryč. Ale já ona se na mě postaví do dveří a říká a. Ona je jenom vyzvedla pro vás, prej, a máte je zaplatit vy. No ale já jsem vám zahrál, ne? No to jo. Počkej, ale tak to berte jako... Počkej, nebudem se hádat, musíme se makat. Nehádám. Máš něco u sebe? Ty vole, všechno mi ukradla, jak ne, černá máš svině, nějaký zmije. Věci, já mám díky. Díky? Dvě díky. Počkej, ale já mám třeba svůj modrý žlut, ale ten nechci nikomu dát. Ne, to je asi dobrý, děkuju. Ale počkat, já mám modrý a zlatý žlut. Zlatý vám dám určitě, nechci, ale ten modrý on se směje. Nechci. On se fakt směje, že pohledujte. Já si dobrý, já si vezmu ty díky a běžte. Já vám dám díky. Hej, Karo, to je v prdeli, já jsem... Viděl jsi to, jak jsem to zmáknul? Takhle asi. Tak to jo, no to jsi zmáknul, já nemám díky, vole. Tak jsi debil, já jsem to utáhnul na žalud. Tak jo, vy teda mezi tím jste vyrazili na market? Na trh? Jo. Jak jdeme po cestě, tak já jenom prostě trochu jako vyzónuju. Hele, motýlku. Ano. Já jsem si vždycky myslel, mi vždycky mluvila o svém tátovi, tak já vždycky myslel, že prostě normálně má tátu, ale ono to vypadá, že tam moc nebyl. Hele, já vůbec nevím, jestli to byl jako její táta, to, co jsme pochopili, tak je to nějaká komunita. A všichni byli její sourozenci. Skoro zní jako, že ten táta byl táta všech. A to skoro zní, že to jako nemusí vůbec být její jako táta, že jo? Myslíš si, že to, co říkala Morel, je možný? Myslíš si, že Nemimis vidí jako nějakou otcovskou postavu? Hele, není to tak dávno, co jsem sám říkal, že mi přijde, že se o ní dobře jako staráš. Takže vlastně asi proč ne, veď? A myslíš si, že bych si o tom s Nemimis měl promluvit? Proč? To je fakt. Dobrý. Ale jakoby, čím méně se budem vázat, tím menší chybu budem dělat, že jo? No to já přesně takhle jsem to právě viděl, ale vypadá to, že jsem se trošku nechal uvázat, jestli mi rozumíš. Rozumím. A já bych jí hrozně nerad zklamal. Ano, vypadá to, že to kouzlo nás... nakonec opravdu svázalo. To je hodně vázání v jedné větě. No dobře, tak to zatím asi necháme, ale... Třeši, jak se tak směje pro sebe. Tak díky za pomoc. Nemá, hele, klidně, kdykoliv, řekni si. Tak co, holky, kam... Mezi tím já vyskakuju a snažím se přilepit takhle na zeď ten papír. Jenomže tam nedrží, takže pořád padá. No šup, pomusí. Tam nedošahne. Ne, já tam ne, že nedošahnu, já bych tam klidně došahla, jenom to tam prostě nedrží. Musíš to volíznout. Proč bych lízela papír? No, musíš na něj plivnout a pak to bude držet na té tvojí slině. Ne, plivnout. Chceš na něj plivnout, ty? Foj. Plac. No jo? Připleskneš to tam a vidíš, jak to pomalu jede dolů po té stěně. Než se to neodlepí, tak to zase jakoby... Jede to dolů. A zase tak to spadne na zem. No, evidentně to funguje jenom v Underdarku. No hele, tak minule jsem to napíchla na prst jedné sochy. Tak bych to taky mohla napíchnout někam. Hele, tak já vyndám, mám 9 kůlů u sebe z nějakého důvodu, tak... To jsou ty traveler specky, vole. Jo, tak já vyndám kůl a kladivo a prostě to kůlem jebnu mezi dva šutry. A to je ale dřevěnej kůl. No jasně. Jo, jakože mezi, jako jasně. Zaseknu to prostě mezi dva šutry v nějaký dobře. Jako fasádě. Pardon, dobře, jenom okay. Jakoby orientačně, co je kůl?
v D&Dčku, jakoby je to... No má česky kůl, slovo k, kůl. Dřevěná věc, nebo to je jakoby kolík? Kolík. Jako kolík, kolík no, řekl bych. Takže to není kůl jako... Není to sáda. Ne, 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 to určitě ne. A tak to bych na Ruženku typoval, že jo? No. Mám muset 9, ale klát. Jako když budu potřebovat, postavím si takhle přímo kolem sebe palisádu. Tím prorazí tu kouli na kreslenou na tom. Na noc prostě spí ve stoje. Dobře, tak jo, takže začneš přibíjet její plakáty prostě, vždycky když najdeš nějakou mezeru mezi kamenama na nějakém baráku, tak tam prostě jakoby kladivem. Kolik toho máš? 9 papírů. To je náhoda, to vyšlo zrovna na ty moje kůly, takhle. Dobře. OK. A jdete teda na trh? Hledáte no, trh? My bychom potřebovali v první řadě jídlo na cestu, teda v první řadě projímadlo, v druhý řadě jídlo na cestu. Toho slimáka. A něco takového jako slimáka. A já budu... A oblečení. Jo. A já budu hledat, nebo já asi možná vím, kde to je, takovej ten chrám pro všechny božstva. Jak bys to věděla? Plyt. Plyth. Já jsem tady vlastně ještě nebyla, vy? Nikdy. To je úplně nový město pro tebe. A já bych se chtěla koukat, jestli někde nevidím znak. Můj znak. OK. Hoď si, hoď si perception. Sedmnáct. OK. Hele, jak procházíme tím městem směrem na ten trh, tak vy, jako, vy teda jako nevíte, co znamená, jako, kde je tady trh, jo? My tak bloumáme. Waterdeep je 100 000 město. To je takový Liberec. Takže, no, takže to není jako, že vyrazíte směrem, kde bude pravděpodobně náměstí, jo? Je to fakt obrovský město, takže se musíte nějakým způsobem orientovat, pokud chcete něco najít. Tak já se budu ptát, ne? Tak jo, není to asi těžký, jenom jsem to chtěl podotknout, ale Ledivá samozřejmě bez problémů namíří na velký trh. Nicméně říkají vám vlastně všichni, že to je jakoby kousek cesty na sever, že je to vlastně v severní půlce toho města, takže to, vám to bude trvat třeba 20 minut, než tam jako dojdete. To nevadí, když se jich ptáme na ten trh, tak já se rovnou poptám potom plytu. Jo, a na to tě navedou. Já teda musím najít, kde to je. Ale bude ti chvíli trvat, než tě někdo navede, takže zatím můžete jít touhletou cestou nahoru. Chcete dělat něco po cestě? Mě by zajímalo, Růženko, dnes je ráno. Plinth. To je pravda, ještě bych měl cvičit taky dneska. Můžeš cvičit se mnou, já bych to, mě bolí nohy moc, tak si mě můžeš vzít... Jestli, jako mě by nevadilo, kdybys mě nosil, ale nemusíš, jestli nechceš. Ale tak mě napadá, že budeme vyšší, když já bych si sedla na tebe, tak já můžu došahnout výš a můžu tam připevnit ten a tím bys teoreticky mohli posilovat. To je pravda, vemí na koně. Tak já ji vezmu. já ji vezmu na ramena, no. Dobře, tak jo. A zároveň... Jak jdeme s tím městem, tak já bych se chtěl jako dívat, jestli někde jako neuvidím někoho, kdo dělá jako nějakou fyzickou práci, se kterou jakoby, na kterou jako nemá, že třeba nevím, nakládá nějaký povoz a nejde mu to, nebo něco takového. Vidíš, že tam některý lidi trošičku mají problém, že vezou náklady, to znamená velký třeba trakaře plný věcí, a je tam, nejblíž tvýmu popisu by asi odpovídala taková baby, která nese velkou nůši přikrytou plnou jakoby něčeho a vidí, že je to jako těžký na ní docela dost a tady taky směrem na sever. Dobrý den, babičko, nejdete na trh náhodou? No to jdu na trh, jasně. Dobrý den, babičko. Dobrý den. Nepotřebujete pomoc s tou nůší výměnou za nějaký stříbrňáček? Já to zvládnu, já to nosím takhle každý den, to je v pohodě. Za stříbrňák? No tak snad to paní vezmej zadarmo, ne? Já jsem chtěl nějaký peníze vydělat. To nemáš srdce. Ale mám, ale my nemáme peníze žádný a potřebujeme. Já mám peníze. My máme peníze od Famifa. Jestli něco potřebuješ, poslyšte, tak my ti to koupíme. Tady náš kamarád
Růžena potřebuje trochu posilovat a já jsem pořád hrozně lehká, tak on kdyby vám pomohl s tou nuší, tak by tím si zaposiloval, vy byste to nemusela níst, po cestě si můžem povídat a my jdeme taky na ten trh. Hoď si na přesvědčování. 14. 16. Opravdu? No. No tak jo, tak dobře, tak to budete hodné, děkuju. No tak a vidíš, že je vlastně trošku nedůvěřivá, ale předá ti to. Tak já to prostě hodím na rameno a jdu. Jo. A není to vůbec těžký. Co máte s tý nůši? No tak jako dříví, nějaký jako pozbíraný prostě, já to tady prodávám na trzích, jsou kováři, kterým občas jako dochází třeba uhlí a takhle, tak já prostě nazbírám si nějaký věci venku za městem a pak jim to nosím a když potřebuju, tak dostanu nějakých pár měďáků za to, no víte, já jsem chudá a už nemůžu pracovat moc. Uhlí? No oni si tam sebou berou uhlí, aby tam mohli. A proč to dřevo? Když jim dojde, aby to mohli spálit. Uhlí se přece těží? No. Ale já mluvím o kovářích. A jakoby když potřebují oheň, nebo když tam třeba opejkají masu, nebo takovýhle věci. Že se zatopí tím dřevem, když jim dojde uhlí. Jo, když potřebují třeba doplnit, nebo jo. Jo. Vy jste mazaná, paní. No, tak víte, v mém věku už člověk prostě musí přemýšlet hodně nad tím, co bude dělat, no, tak já jako nemůžu tady, že jo, tahat krabice v přístavu, nebo někde prodávat, nebo takhle, to už mi nikdo nesvěří, tak prostě. A kolik se tak dá vydělat taháním krabic v přístavu? No, jako asi záleží, tak zrovna vy jste takový chlapák, vy byste tam určitě vtrhnul dost peněz. A nebo je tady zase nějaká aréna, tam bys mohl jít? Morel, ta paní není namazaná, vždyť je docela suchá. Vysušená, až bych řekla. Možná by potřebovala namazat, nepotřebujete namazat. Ale tak to je přece... A proč by měla být namazaná? No to jsi říkala, že je docela namazaná. Že je mazaná, to znamená, že... No je, že je jako chytrá a že toho umí využít. Jo, aha. Paní, vy jste teda docela namazaná. To. Hele, prosím vás, a nemáte v té nůši nějakýho slimáka? Nějakýho zeleného velkého, po kterém by člověk zvracel a kakáškoval zároveň? Já doufám, že ne. Aha. A není tady nějaká aréna? O tom já nic nevím, to vůbec do těchto věcí já si vůbec nepletu. Jak se vám líbí Karel? No, to je... To je Karel. To byl Karel. To je pořád Karel. A to si vyrobila? Jo. To je moc, jsi moc šikovná. Děkuju. Tady jsem si to takhle uvázala jeho nožičkama. Ale musíš dávat pozor, protože když najdeš nějakou mrtvolu, tak potom ona může být nemocná a můžeš se od ní nakazit něčím hodně špatným, víš? On nebyl mrtvola, když jsem ho našla. Ona tak jako kouká po vás vlastně. A ona má bujnou fantazii a jenom ji tak vezmu a zacpu jí pusu a taky jako... Jo. Já si možná vezmu tu nůši a já ještě musím tady skočit, víte, se pomodlit do chrámu. Do jakého chrámu? No, tady je ukáže a vlastně jak jdete po té ulici nahoru, tak mezi těma barákama, který tu ulici obklopujou, tak vlastně za jednou řadou těch baráků vyvstává do vzduchu taková, jako kdyby hodně úzká hranolovitá pyramidka, je to věž jako spíš. A říká, no do plintu. Já jsem si to našel na mapě, fakt jdete kolem toho přímo. To je, já jsem o tom slyšela, to je to místo, kde je víc bohů, že jo? Jo, ano, ano. Tak pozor, abyste si neublížila, až budete skákat. No my tam zrovna jdeme taky. Aha, vidíte, já tam vždycky chodím, když se vracím, tak já si vezmu tu nůši a potkáme se na těch trzích, ještě určitě se uvidíme, ne? My vás určitě najdeme. Moc hodný, děkuju, že jste mi pomohli, začnu si to brát zpátky. Tak tady máte, hezký den. A vyrazíte co nejrychleji. Naschledanou, paní babičko. Směrem k tomu trhu nahoru. Mimis. Co je? Možná Karel je super, Karel je moc...
Karel. A možná neříkej úplně lidem takhle, odkaď ho máš? Když jsem se ho vyrobila, já jsem se jenom chtěla pochlubit. Já to chápu, ale ono ne všichni to ocení, jako třeba my. My tě hrozně obdivujeme za to, jak jsi skvěle vyrobila Karla. Díky. Ale některý lidi jsou prostě naprosto nekreativní a neocení tvoje umění. Takže si to mám nechat pro sebe? Radši si to nech pro sebe. Jako oni by tě totiž mohli závidět. A vzít mi Karla. Třeba. Tak já si to nechám jako tajemství teda. No tak jo, ale tajemství se nesmí nikomu říct. Takže si to pojďme odpřísáhnout. Přísahám. Přísahám na Karla. Přísahám na Karla. Růženo. Řekni to. Přísahám na Karla. Tak. A je to. Tak jo. Blížíte se teda k plintu, zároveň, když procházíte touhletou čtvrtí, tak vidíte, že je tady spousta různých obchodů, je tady hodně skladů, je to vlastně jakási vrstva Waterdeepu mezi tím, tou přístavní čtvrtí a tou bohatší čtvrtí na severu, kde se hodně jako skladuje, hodně se tady prodává takhle. Pokud byste chtěli si něco koupit a nechtělo se vám na sever úplně na ty trhy, protože ty trhy jsou vyloženě obchodníci, kteří přijeli do města a pojedou zase pryč, ty kamenné obchody jsou tady kolem vlastně kolem vás, takže pokud byste měli jakýkoliv zájem, můžete hledat už tady. A přibližujete se k plintu a my se na chvíli přesuneme zpátky tady za klukama, který vyrazili z hospody u plivající ryby, aby se vrátili kam teda zase k domu Harfeňku? No, my jsme potřebovali, musíme najít to i my s Růženku, který je můj hrozně velký kámoš a pak taky tu novou, co se k nám přidala teď posledně. No, já si jdem zpátky. Jdem zpátky, hele, já si myslím, že bychom měli najít někoho, kdo nám poradí, kam máme jít. A jo, a zatím co jdem zpátky, tak po cestě si zpívám písničku. My jsme teďka bez peněz, má je černá zmije, jestli ještě potkám, dostane facku od mého pije. Bolí mě trochu žaludek, asi budu zvracet, měl jsem panáků 20 a po 4 se budu vracet. Dělám si tu pořád srandu, já bych chtěl jen lásku, Brandu. Na zalepení mého srdce chce to víc než pásku. Hele Karo, ty vole, za tohle bychom měli vydělat hodně peněz. Co? No. Tak hele, ale to prostě, kdo by nám mohl poradit? Co taková nějaká třeba paní s nějakou ošatkou? To je hrozně náhodný ten, to bych řekl, že je úplná blbost. Nevím, vole, hele, prostě, hele, oni říkali, že chtějí něco někam nakupovat, ne? No, tak jdem. Vidíme kolem sebe někoho? Vidíte kolem sebe strašnou spoustu lidí. Tak přijdem k prvnímu, ale předtím, než k němu přijdem, tak já takhle chytnu Kara a řeknu mu, počkej, jde to na mě, já to vysvětlím. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Kde bych tady nalezl, prosím, dobrý pane nebo dámo, tržiště? Je to pán, který nese krabici, která je plná ledu a vidí, že v tom ledu jsou naskládaný nějaký ryby. On ji nese po té ulici a má takovej úzkej obličej, je úplně plešatej, vypadá vlastně trošku stylistce, je takový opocenej a má velký kulatý oči a obličej svěšený dolů, takže sám trochu vypadá jako ryba vlastně. A kouká na tebe tak jako nedůvěřivě. Já v tu chvíli to zvučá. Dobrý den. Pane, neviděl jste ženu, co má na hlavě ptáče? My se tady zatím snažíme chytnout toho sráče, co nám vzal naše, všechny naše prachy. Jestli nám poradíte, nemusíte mít žádný strachy. A i když neporadíte, nemusíte mít ty strachy. Já si dám prdel. Však mluvíte takom po půl krocích, lehce odstupuje. Od vás. Já mám půl krocích, jdu zase k Hej Karo, počkej, to tomu pánovi se to nelíbí, musíme najít někoho. A to se mi taky nelíbíš. Pardon, já spěchám. Tak jo, hele, to jsme posrali, musíme se víc snažit. A ty jsi to posral. Počkej, nemůžeš zpívat náhodným lidem. Mně se chce zpívat dneska nějak. Tak zaspívej všem.
Ne, to jsem si dělal srandu. Dík vám všem, dobrý den. My bychom potřebovali ideálně najít naše spolupartovníky. No to si taky říkám. Znáte i Mimis, pane Karo? Jo? Jo? No tak jdem za ní. Tak, tak jo? Takže bychom měli jít zpátky k domu Harfeníku. No ne, já si to říkám celou dobu. A jdeme zpátky k domu Harfeníku. Ten je kousek, je vlastně jakoby doslova za rohem odsaď, takže opravdu obejdete jenom tam ten blok. Jo, jo, tak jo. Vy jste tu hospodu našli, protože to byla první po cestě, jste vylezli z toho domu, že jo? A je tam někdo před těma harfenickýma dveřma? Ne, dokonce ten dům zvenku vlastně vypadá jako úplně obyčejný normální dům. Co je ten dům? Čuky čuk, kdo je doma? Ale já si myslím, že ty by ses měl vyspat. No tvoje máma se má vyspat. Čuky čuk, kdo je doma? Hledáme Klojda, nebo Flair. Zkusím otevřít dveře, jde to? Jo, normálně to jde, ano, otevřít dveře. Je tam někdo? Vevnitř hale prochází zrovna dva lidi, kteří jdou do těch vyšších pater, jinak moc ne. Ahoj, my jsme přišli, aby jsme vás tady pozdravili a teď bychom rádi věděli, kam šli ty naši kamarádi. Nevíte něco? Páni a dámy místní. Ani v půlce té věty teprve jeden se otočí, jakože s kým si to povídáš a všimne si, že koukáš na ně. Tak jako zastaví ostatní, jsou tři, to jeden chlap, dvě ženský. A tak se jako otočí na tebe, koukej, co tam děláš, a on říká, promiňte, tady to je soukromí. No my jsme taky soukromí. Můžu jít s váma soukromně. Pardon, a on se stoupí k těm, ty holky zůstanou za ně, on se stoupí dolů k těm dveřím, postaví se před vás a říká, no a můžete mi to ukázat? Jo, jo. Pokaže na svoji klopu. Já mu pošeptám a řeknu, my jsme byli okradení, my jsme tady od Floyda, harfenici. Nejsme harfenici, ty vole. No ale jakoby známe se s nima. No ne asi. Panové, já se omlouvám, já vůbec nevím, o čem mluvíte. Já to je opravdu soukromý dům, tady je studovna a tak. Jo? No ale když bychom chtěli potkat Floyda, tak co máme dělat? Jo, počkej. Já nevím, o kom mluvíte, já se omlouvám, on, ale... To bude magický. Já poznám. My jsme v prdeli, my nemáme toho znaku. Já vytáhnu takhle tu malinkou zlatou harfičku, co mám. Hele. Tak nic. Počkej, ale tak co jsi to dělal, ukáž jim pořádně tu harfičku. Jo, tak ji ukážu a dám to na centimetr před něj. Teďka vám to pořádně ukazuju. My jsme se jenom opili. Ne. Já jsem si všiml, tak možná... Kolega se opil. Dobře, tak jestli potřebujete někoho konkrétního, třeba vás ten někdo konkrétní najde. Dobře, děkujeme, to nám stačí. A mohli bychom někde získat něco, co nás vystřízliví? Jako asi se můžete vyspat. Pijte hodně vody, najeste se něčeho tučního, já nevím. Pardon, pánové, já mám práci a... No, my právě taky a potřebovali bychom pomoct. A jako potřebujete nutně pomoc ode mě? Potřebujeme najít. Můžeš si tady lehnout? Můžete si klidně lehnout venku na té ulici. A tady vevnitř ne? Ne, tady je to soukromý dům normálně. No ale ani soukromá když... knihovna, no, studovna. No do prdele, co budem dělat? Jakože už nás nemají od co okrást, já si klidně lehnu venku, veď? Tak jo. Vidíš, že on se jakoby odkloní, vytáhne vola šuter, něco do něj řekne a říká, já bych vás opravdu potřeboval poprosit, abyste odešli, pánové. Tak my jdeme. A viděli jsme to, že mluvil do toho? Jo. Ale proč mluvil do toho šutru? Říkal to Floydovi, věř mi. Jo takhle, tak jdem pryč. Tak z jedné chodby vyjdou dva takový frajeři ve zbrojích. My v klidu odejdem před nima, bude no stres. No. Dobrý. Buďte dobří, pánové, my jsme zrovna na odchodu. Dobrá, myslím, že jste prostě jenom našli špatný dům, jo? Jo, děkujeme, dobrý. Děkujeme. Zavřu se za váma dveře. Co budeme dělat, budeme dál hledat, nebo si tady lehneme? Nevím. Ne, nějaký hotel možná. Teď nemáme peníze, teď nás o všechno okradla. To je pravda. To je strašně nepříjemná situace, tohleto. Víc? Já bych si tam sednul vedle těch schodů a začal klembat. Tak počkej, budeme držet hlídku. Já jdu spát první. No a já už spím. Dobře. A ty už spíš. Tak jo. Já jsem okradu jak svině do prvního. Není o co. Mezi tím vy teda jdete do chrámu, obchodu, co chcete dělat? Promiň, do chrámu nebo obchodu, na co narazíme dřív?
Obchody jsou všude kolem vás, záleží, co byste si chtěli koupit, podle toho byste museli hledat konkrétní obchod. Pokud chcete do plintu, tak ten jakoby vidíte, kde je, takže tam můžete jít plně rovnou. Hele, já se budu prostě cestou koukat, jestli vidím nějaký jako mastičkářský krám, nějaký s lektvarama nebo něco takového. Dobře. A já koukám po těch značkách stále. Já vím, nebojím. Hele, Růžo, víš, co mě ještě napadlo? Mě napadlo, já jsem se totiž jednou pozvracela, protože jsem viděla, jak zvrací někdo jiný. A možná, že kdyby třeba... Třeba kdybych snědla toho slimáka ne. A zvracela bych já? To by ti asi nebylo úplně příjemný. Mě no nebylo, ale... Napadlo, že bychom mohli jakože začít, když on bude kakáčkovat, tak bychom mohli předstírat, že u toho jako se dávíme a on to uslyší a bude se dávit taky. A já si myslím, že... pro takovýhle účely určitě bude existovat nějaký lektvárek. No ale jak to do něj chceš dostat, když už se do něj snažíme dostat projímadlo? Ne, jako nalejeme do něj lektvar, který prostě udělá ty efekty horem i dolem a prostě mu to nalejeme do nějakého pití nebo do nějakého ale jídla. Ale to musí být lék? Nebo myslíš, že nepozná? To přece bude chutnat hrozně hnusně. Já mu prostě řeknu, ať to vypije. No, takhle jednoduše ne. Asi nebude chtít udělat. Ale jo, já mu řeknu, prosím, vypij to. No tak jo, no, tak to můžeme asi zkusit. Já si jenom ale říkám, že to jako bude cítit v tom jídle. Ale tak se zeptáme v tom obchodě, třeba budou mít nějaký lektvar, který je bez chuti a bez zápachu. No, asi se prostě zeptáme. Je tam nějaký ten lektvar shop? Nevidíš žádný kolem sebe, nicméně jsou tam tabule, na kterých jsou přibližně zobrazený místa, kde se dá nakupovat a co se tam dá koupit. Když se na tohle to podíváš, tak vidíš, že vlastně kousek od vás, když vyjdete na sever z té ulice, z toho vlastně bulváru velkého, po kterém jdete, napojíte se na jiný, který vlastně je to takový jako téčko, na který vyjdete. A zajdete do uličky za jeden barák a tam je Falantarovy komponenty, se to jmenuje, je to obchod, u kterého je napsáno, že se věnuje přesně jakoby lektvarům a přísadám primárně. Dobře, tak já vemu za kliku a vlezu dovnitř, ale skrčím se, abych neprásknul mimis vo futro. Dobře, tak jo. Dojdete teda tam, je to trošku zapadlej obchod, musíte tam po takových točitých schůdkách kousek dolů za jedním barákem a tam jsou nové dřevěné dveře. Vejdete tam, tam nejsou úplně žádný moc okna, kromě jednoho takového malého okýnka, které je za pultem nahoře u stropu, jinak je to vlastně osvětlený spíš pochodněma rozvěšenýma pozdi. Je tam lehce temná, zatuchlá atmosféra a za pultem sedí skloněnej nad čímsi v hmoždíři takovej starý pán vypelichanej. A hrozně tam něco hmoždířuje. Dobrý den, vy jste Flantar? Dobrý den. Ne, to nejsem já, to se tady jenom takhle jmenuje podle toho člověka, který to tady založil, ale ten obchod už je tady strašně dlouho, víte, takže já jsem tady jakoby jedna, já jsem vlastně jakoby další generace těch lidí, který, já jsem vlastně jakoby Flantar třeba čtvrtý nebo takhle nějak. A jak se jmenujete? Jakoby vlastně Flantar asi pro potřeby tohoto obchodu. Ne, ale jak se jmenujete normálně? Tomas. Já jsem Mimis. A, to máme podobně znějící jména, to je hezký jméno. Mimis a Tomas, to není stejný jméno. Tak jakoby vlastně se to rýmuje, že jo, na konci máte ty podobné hlásky, že jo, Mimis a As, jakoby zní podobně, ne? Podívejte, Tomas. Dala by se z toho napsat báseň, myslím si. Tomas je Flantare čtvrtý, my potřebujeme lektvar, který donutí člověka se pokadit a poblejt zároveň a nesmí mít žádnou chuť a zápach. A to
zní velmi zajímavě a víte, ono totiž, pokud byste potřebovali, aby někdo jakoby hodně kakal, tak vám samozřejmě můžu dát nějaký pořádný třeba švestkový vývar nebo něco na ten způsob, co člověka tak jako prožene samo, že jo. No ale pokud byste chtěli vyloženě lektvar, který by měl tyhle ty věci navíc, tak už se to docela jako prodraží, to je potom těžký, aby to bylo efektivnější, tak to se s tím musí dělat docela složitý procesy, potom je potřeba taky tam udělat další věci, aby se odstranila chuť a zápach a to taky trvá docela dlouho. Ale ty švestky budou OK, nemůže to být švestkový rozvar a k tomu ještě nějaký zvracející jiný lektvar. A taky by mi nevadilo, kdybyste měl nějaký lektvar, po kterém by ten člověk hrozně smrděl nebo prděl. To by taky bylo fajn. Jako kdyby... teoreticky ty švestky by se daly použít i na to prdění a to prdění se potom dá použít i na to smrdění, ale jakoby můžu vám samozřejmě dát nějaký přípravky, které jsou jenom sami o sebe smradlavý, pokud byste se třeba tím chtěli pomazat nebo takhle něco? No ne, my ne. My potřebujeme, aby to někdo vypil. Aby to někdo vypil to, z čeho má smrdět? A prdět a kadit a zvracet. Ale může to být víc lektvarů zároveň a jestli to bude chutnat jako švestky, to nevadí, my to dáme do nějakého švestkového jídla. No tak v tom případě bych řekl, že by se asi možná nejvíc hodilo, kdybyste jakoby snědli třeba hodně jako zeleniny a žádný maso nějakou dobu a potom, když vytvoříte to prdění, tak to smrdí víc. My potřebujeme, aby to mělo okamžitý účinek, nebo třeba do 10 minut. Jako hned, tak. A kolik tak na to máte peněz, takhle se zeptám ze začátku, aby jsme věděli, o čem se bavíme a v jakých jako limitech se vlastně můžeme vůbec pohybovat, no, víte? Tak spíš nám řekněte, kolik to tak jako stojí a pak my vám třeba řekneme, kolik na to tak máme peněz, že jo? Ano. Tak. No, dobře, mně to teda přijde jakoby jednodušší na druhou stranu, protože když budu vědět, kolik na to máte peněz, který jste schopný za to utratit, tak vám taky můžu jakoby rovnou nabídnout něco, co bude dávat smysl, protože jinak budeme přemýšlet o spoustě věcí, které já vám tady můžu samozřejmě něco třeba uvařit, že jo, to je samozřejmě. A nebo vám taky můžu jakoby dát, co tady už mám, ale ty věci jsou hodně drahé, tak když prostě řekneme, že dobře, tak když řekneme něco, aby jsme měli nějaký jakoby úplný základ, tak dejme tomu, že prostě třeba ty švestky sami o sobě, ten švestkový vývar nebo rozvar, nebo jak se to, tady pán to řekl správně, že jo, tak to je ještě trošičku jakoby obohacený, aby to bylo efektivnější, aby to bylo rychlejší, takže se to vlastně dá trošku považovat za lektvar a ten by stál, já nevím, třeba kolem 20 zlatých. A nemůžu vám to zaplatit v pochodních a zrcadlech? V pochodních a zrcadlech bohužel platby nepřijímáme, to se omlouvám, to je takový speciální pravidlo, který tady v tom obchodě máme už po generace. Dobře. Takže berete jenom peníze. Ano. Hele, Růžo, a nechtěl si, nehledal si z práci? Třeba by tady pan potřeboval nějaký třeba těžký práce, který sám nezvládne. Nepotřebujete třeba něco někam zvednout? Náladu občas. Tak to neumím, já umím zvedat jenom těžký věci nahoru. No, takhle jste moc hodný, ale my samozřejmě máme lidi, se kterými jsme už domluvení, který nám s tím pomáhají. Víte, tady je normálně cech, který se o tyhle ty věci stará, který komunikuje s obchodem a nabízí nám jakoby různý lidi, který nám ty věci přinesou, když třeba připluje do přístavu a my to potřebujeme přinést, tak oni to nahází na trakaře a byli by naštvaný, kdybych to dával někomu jinému, kdo není součást toho cechu. A to nechci, protože jak se můžu stát součástí toho cechu? No to musíte jít do toho cechu za nějakým cechmistrem a třeba říct mu, dobrý den, já bych se chtěl stát součástí, já nevím, já jsem se nikdy nestával součástí přepravního cechu. No dobře, kolik jste říkal, 25? 20 za ten rozvar, který je ještě teda upravený, pokud byste chtěli jenom čistý rozvar, to by samozřejmě nějakou dobu trvalo, než by to jako nastoupilo, tak to vám klidně dám třeba za 5, to je jako v pohodě, tam ty procesy vůbec nejsou tak složitý. Pokud bychom se ale taky bavili o věcech, které jsou třeba jakoby upravený, a aby to bylo rychlejší, nesmrdělo, nechutnalo a tak dále, tak to bych musel ještě na tom trošičku zapracovat a to už by bylo asi dražší. Tam už bychom se dostali na nějakých třeba, já nevím, 50 až třeba 60 zlatých. Dobře, dokážete udělat za 8 švestkový rozvar, po kterým se někdo jenom pokadí a bude to trvat 10 minut, než se to stane? Za 8? To je těžký, víte, to je to, co vlastně popisujete, je to, co jsem nabízel před chvílí za 20 a to je hodně velký rozdíl mezi jakoby 20. A já myslel, že tam je i to zvracení za těch 20. Jo, ne to vůbec, to je jenom kadění. A nemáte nějaký zvracení za 8? Zvracení... A setkví se. Hele,
Takhle, to, ono je to důležitý vědět je, že když si vezmete něco, co je na kadění a zároveň něco, co je na zvracení, tak to, co je na kadění, vy zvracíte a nebude to mít takový efekt. Že to musíte dávkovat specifickým způsobem. Víte, nejdřív dát jakoby to, co je na kadění a počkat si potom nějakou dobu. Když vám to dám to zrychlení, tak stačí třeba těch 10 minut a přibližně ve chvíli, kdy začne nastupovat to kadění, tak potom můžete teda aplikovat, indikovat to na to zvracení. Mně přijde to kadění lepší než to zvracení. Nepočítáme někdo 12 zlatých? No hele, Nána říká, že když člověk zvrací, tak je to proto, aby si prdel odpočinula. Já nemám 12 zlatých. Takhle, dobře, já mám 10, ale pojďme zase, hele, co, potřebujeme nějaký peníze na to jídlo. Já mám tady takovej strašně kouzelný krystal z Underdarku. To zní velmi zajímavě. Můžu se na ně podívat? Ne, on je tak kouzelný, že buď to... Já jsem ho dostala od more. Ne, dobře, ale to vůbec není špatný nápad. Reálně, svíce Lolth je validní ingredience. No, není to úplně validní ingredience, ale je to něco, co asi bych dokázal od vás odkoupit. No, paráda. A vytáhnu všechny svoje svíce Lolth, který mám, což je v tuhle tu chvíli asi 4, 5, 4. Okay. A já přidám ten svůj strašně kouzelný krystál. Dobře. Ty máš 4, 5, si říkala. Okay. To vypadá velmi zajímavě. To je opravdu tady ten je větší. Tady ty menší si myslím, že bych vám mohl dát třeba za 5 zlatých za každý. A tady ten jeden větší, ten odhaduju za třeba 25 zlatých. Nádhera. Tak jo. A já přes taumaturgy v tom krystalu uděláme jakoby takový jenom elektrický tření, aby prostě se rozblikával, aby pulzoval. Okej, okay, dobře. A tam mu ho takhle do ruky. A to je taky Lolth Candle? Ne, to je prostě random krystal, to je nějaký křemen, který jsem tam sebrala. Nějaký něco prostě. Random, úplně odporný. Jo. Ale je to strašně kouzelný krystal, který svítí. To je moc hezký, nicméně tohle to není nic, s čím já bych byl úplně seznámen. Já nerozumím úplně jakoby kamenům a krystalům tak dobře. Tohle samozřejmě poznám. Tohle bohužel mi za stolik nic neříká a tím pádem to nedokážu ocenit. A když tomu nedokážu dát cenu, tak pak je těžký vám to od vás koupit. Takže tak budu muset odmítnout. Zlatě. To je všechno moc hezký, co děláte, ale já pořád ještě nevím, kolik by to mohlo tak jakoby stát, takže vám nedokážu persuasion to od vás koupit. Chci si hodit. Týpku, kup to. No možná, kdybyste mi řekla, co to doopravdy je, tak já bych možná mohl najít v knize, jakoby, jak se to dá využít a popřípadě bych to podle toho mohl ocenit. Dostala jsem ho od Morel a je to strašně vzácný krystal. A řekla vám ta Morel, k čemu to, se to dá třeba použít? Myslím, to je prostě křemen. To je prostě křemen, strašně dobrý krystal. Já jsem si říkal, že to není vyloženě krystal, ale že jasně. Tak to bohužel asi od vás, já bohužel nemám žádný jakoby uplatnění na tohle, takže tím pádem vám na to nemůžu dát žádnou cenu, jestli se teda nezlobíte. A kolik si myslíte, že to může tak stát peněz? Pár měňáků. Teď je to strašně důležitý krystal. No tak si ho právě nechte, a když je důležitý, tak právě využijte to, jak je důležitý, protože peníze za něj moc asi nedostanete. Mimis, já ti to vysvětlím. To je magický krystal, mm-hmm, ale ta magie nebude fungovat pro nikoho jinýho, protože to je magický krystal, protože jsem ho dala já tobě. To je krystal magie přátelství. Jo, takhle. A co to umí? No, to umí právě to, že to posiluje to přátelství, který mezi náma je. Jo, takhle. A mám ho sníst? Ne, to si necháš jenom u sebe a tím jsme spolu propojení a líp si potom rozumíme. Jo, takhle.
No tak jo, tak já otevřu Karlovi hlavu a vrazím ten krystal do Karla a zavřu Karla. Dobře. Otevřu Karlovi hlavu. No přes zobák. Drží tam jenom ten zobák jakoby velmi volně, ale krystal tam, nebo ten kámen tam drží vlastně jenom díky tomu, že to zarveš kousek do krku, kde to vlastně ten krk svírá. Takže to tam vydrží. Nice. A chcete a ještě tohle koupit... celý se děje nahoře na mý hlavě. Jo, jo. Nechcete třeba ještě, já vám tady můžu samozřejmě nabídnout, cokoliv byste si přáli, jako třeba nějaký jedy nebo kyseliny a podobné věci, na to jsme tady dobrý, případně vám taky můžu nabídnout lektvary léčení, který máme velmi dobrý, máme úplně čerstvou válku, nebo vy vypadáte jako lidi, kteří by si úplně určitě dokázali využít takovou lahvičku parfému třeba. Tak, co vy na to? Táto, já vás tady zarazím. Dva jedy, nejdřív, prosím. Nejdřív provedeme tu transakci za ty svíce. Ano, samozřejmě. Aby jsme vůbec měli z čeho nakupovat. Takže to je teda 25, 5, 5, 5, takže to je 15, 20, 20, 45 zlatých. Tak jo, odpočítá, takhle tě je dá na stůl, schrábne si ty krystaly, dá se do takový krabičky, schová se je pod pult. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Tomasi. Ano. Já bych si chtěla, mluvil jste o nějakých jedech. Ano. Máte nějaký jed v prášku? V prášku bohužel asi ne. Já mám jenom takovýhle, a vytáhne takovou malou kulatou lahvičku a říká, takhle v lahvičkách, víte, ono v prášku jako... Asi to je vlastně docela zajímavý nápad, možná by se to dalo udělat, ale my to neděláme, protože jedy většinou, když se používají třeba na nějaké jídlo, třeba když se tím chytají myši nebo nějaká větší zvěř, tak se v tom namočí to jídlo a potom to můžete dát do té pasti a takhle a ten prášek by byl víc vidět a pravděpodobně o něco víc cejtit taky, takže ty zvířátka by to třeba poznali, víte? A nemáte nějaký smíchotrusí prášek? Smíchotrusí prášek jsem nikdy neslyšel. A co ty léčivý lektvary, kolik tak stojí jeden? Úplně standardně 50 zlatých za jeden. Tak to nemám. Já vím. A mohla bych vám nějaký si jen tak vzít? To asi bohužel ne, víte, tohle to je totiž obchod a aby ten obchod mohl fungovat, tak musím dostávat za ty věci peníze, ty ceny, kterou ty věci mají, protože jinak bych to jakoby rozdal a pak už by tady nemohl být obchod a jiní lidi by si nemohli taky kupovat teda ty věci, víte? Dobře, tak já se skloním k růžově k hlavě a zašeptám mu do ucha. Zabavo, já si to vezmu. Ty vidíš, jak se ti, ty nevidíš její obličej, ale vidíš jenom tu hlavu Karla, jak se ti tady houpe před obličejem, jak ti šeptá. A slejza mu ze zad pomalu. Vy, pane, vypadáte, že máte opravdu rád přírodu. Tak já bych vám tady něco chtěl ukázat. A šáhnu do té svý kožený brašny a vytáhnu takhle Martina Veverku. Ale ten je rozkošný. A můžete si ho klidně nakrmit. Opravdu? No nakrmte si ho. A on natáhne ruku? Martin tak jako, on velmi váhavě, ale jakoby přeleze na tu jeho ruku a on si tak, a čím se to dá krmit? Tak máte třeba nějaký lískový ořechy? To asi tady nemám. Máte kandovaný meruňky? To bohužel taky ne. Máte, co tak žerou veverky, mrkev? No, mám tady rejži s mrkví. Můžu z toho vybrat tu mrkev, to je můj oběd teda. Ale to on si dá i s tou rejží klidně, tak můžete pro to dojít? No, určitě, jasně, a otočí se a jenom tam, kde má ten, jak se jmenuje? Hmoždíř? Hmoždíř, položený ten hmoždíř, tak vlastně vedle toho má taky takovou plechovou krabičku zavřenou. Otevře to, vidíte, že tam má normálně oběd, takhle jakoby nabere lžící, která mu leží vevnitř na tom jídle, tak on ji vezme, nabere trochu a tak ji dá Martinovi, který tak jako... Olízne párkrát nedůvěřivě a pak si takhle vytáhne jednu tu mrkev z toho a začne okoukávat. Mezi tím, co se tady děje, mě by jenom zajímalo, jestli ten kantr se dá podlíst. Jakože, jak si představuju ten čop, tak to je prostě jako kantr, ne? Jakoby nedá úplně. Je to tak, že... Dá se obejít? Je to tak, že vlastně tam vejdeš a rovnou stojíš před tím pultem, který má jakoby normé přední stěnu. Celý ten obchod je v podstatě za ním. Je to malá místnost, velmi malá místnost. Takže vlastně všechno, co on tam jakoby nabízí, tak je v různých jakoby poličkách třeba za ním, krabičkách, které jsou pod tím jeho pracovním stolem nebo pod tím pultem. Ten pult se dá obejít určitě. Tak já si
Já prostě se plazím po čtyřech. Tak si hoď na stealth. Prosím tě, vidím, že tohle to dělá. Mm-hmm. 15. Tak ho dělám. On se otočí, jak na sebe sykáte a vidí, jak se tam plazíš kolem toho counteru na té zemi. Já si tady hraju na hada. Vadilo by vám, kdybych vás poprosil, abyste si na toho hada, mladá slečno, hrála na druhé straně? Tady je to nebezpečný, víte, za tím pultem. Tady jsou různý přísady, elektvary a takovýhle další věci, které by třeba mohly spadnout a rozbít se. A potom by to stálo hodně... On se otočí. Tak já zkusím sáhnout. Tam vám to padá. On se jenom instinktivně otočí. Tak já rychle sáhnu po něčem, co vidím, co je nejblíž. Hoď si na stealth. What the fuck? My potřebujeme to prorýmadlo. Pořád 15. Jo. On se otočí a vidí, jak to držíš a pšt, jak si to schováš. Ne. A kouká na tebe a říká, co to máte? To je Karel, to je můj radce. Já myslím tamhle schovaný pod tím, co jste si teď tady vzala. Tak já si to jenom takhle dám pod to a řeknu, co? Emimi, svrať to. O čem to mluvíš? Řekni něco. Co? No výborný, takže zase já budu za tu zlou, že jo, protože ty nic neřekneš. A já řeknu, přestaňte se zase hádat. On řekne, já se vám moc omlouvám, ale víte, my máme takový pravidlo tady v tom obchodě po spoustu generací už, že když tady někdo krade, tak mu potom jakoby neprodáváme nic dalšího, víte, a zakážeme mu vstup tady do obchodu, takže kdybyste byla slečna, tak moc hodná, vrátila mi tu lahvičku a já vám děkuju moc za ty krystaly a jestli potřebujete ještě něco, tak vám můžu doporučit možná market, který je v severní části. Nepotřebujeme ty švestky. Určitě budu mít taky. Já se omlouvám, to je pravidlo prostě. Určitě chápete. Určitě chápeme. Určitě chápeme, tak děkujeme moc a nashledanou. On se sáhne ještě pro tu lahvičku. Ty lahvice je taková modrá tekutina. Můžu jí zkusit vypít. Hele, Ne, já ji nebudu. Zvracet a srát na jedno. Ne, já ji nevypiju. Kde je Martin teďka? Martin je na pultu. Martine. Mě začnou svítit fialově oči a všechny moje tetování, co mám na těle. Tak podívej, ty skrčku jeden plesnivý, naval nám ty šostky! Pojď si na intimidation. Ale jestli jsi řekl, pojď si na intimidation, tak myslím, že to je jako, že to není to úplně vysoký DC, je to dobrý roleplay. 14. 14 úplně v pohodě stačí. A on, samozřejmě, ano, jistě, on vyhrabe jenom takhle, jakoby, balíček švestek položí. To jsou jenom ty sušený švestky samotný a tady a vytáhne takovou pixlu, jakoby, ten, jakoby kovovou pixlu, prostě plechovou. A říká, a tady je ten rozvar. Děkujeme, Tomasi, jste moc milý, těšilo nás. Tak já mu dám těch 20 zlatých na ten pult. Jo. A bude to teda fungovat za 10 minut? Mělo by. Inside check, hoď si. Ty vole, mu to fakt jde? On mě chce poslat. Natural 20. Jo, vidíš, že má strach a že se bojí o tom mluvit, protože kdyby náhodou se spletl, tak se tě bojí. No tak dobře, děkuju. Naschledanou! A odejdeme. Naschledanou. Dobře, jak zavřete za sebou dveře, tak slyšíte ťap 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 a zámek. Já vyndám tu modrou tekutinu. Hele, co mám? Ne, to ti vzal. Nevzal, já jsem mu ji nepodala, já jsem ji měla takhle a v tu chvíli on po něm vystartoval. To je pravda. No, tak to bychom měli, tak snad, aby jsme... Nechtěla jsi jít do chrámu? Pardon, já musím ještě tady chvíli stát a čumět. Proč bys to dělala? Výchova, ty píčo. Vy chceme jít do chrámu. No já nevím, jestli si zasloužíš jít do chrámu po tomhle. Jako takhle, já tam jít nepotřebuju, to ty jsi tam chtěla jít, já tě chtěla doprovodit. To teda potřebuješ. A proč? Protože já vím, co je nejlepší. Dokud jsi pod mojí střechou.
Ale nemůžeme odsaď odejít, já... No, budeme muset. Dobře. Ale pojďme se stavit do toho chrámu. Rychle to tam vyřídíme a pak skočíme koupit jídlo. Tak jo, a co budeme vyřizovat v tom chrámu? No, nech se překvapit. To mám ráda, překvapení jsou fajn. Tak jo, vyrážíte směrem k chrámu. A vy teda chrníte u toho harfenického domu, je to tak? Dobře, a najednou vás probudí, jak s váma třese někdo. No co je? A tam Floyd říká, můžete mi říct, co tady děláte? Jo, čau. Počkej. Ty vole, co tady děláš ty? Já co tady dělám? No. Já už jsem střízlivej. Dobře. My jsme byli s Karem na výzvědách včera. My jsme byli schánět informace a trošku se nám to vymklo z rukou. Někdo nás okradl. Včera není ještě dneska, já jsem úplně... Kolik je hodin? Kolik je? Je odpoledne, prostě já nevím, dvě třeba. Já jsem spoledal, ne třeba pět hodin, ty vole. Bolí hlava, no prostě my jsme byli v hospodě, měli jsme všechno, no, a teď nemáme nic. Nemáme nic. No. Černá mamba nám to vzala. Zmije, svině. Kde máte piny, by mě hlavně zajímalo. No to má ta černá svině. Můj pin? Já nemám žádný pin. Ty vole, myslí ty odznáčky, co nám dával. Vy jste byli schopní nechat si ukrást svoje odznáčky během prvního dne, co jste je dostali. Jo. Co odznáčky? Jakože 33 goldů. Do hodiny byly pryč prostě. No, jo. A teď se tady potulujete po městě, sedíte tady venku. No. Nejste... Hledáme tě. Nejste krytý, to znamená, Vornakar se na vás kdykoliv může podívat. Najít si, kde jste. Toho moc neuvidí. To není vtipný. Já se nesměju. Sorry. Hele, my se moc omlouváme, my jsme chtěli pomoct, které jakoby potřebovali jsme pomoct. Pocem chytne vás za flígra, no vás otáhne dovnitř do toho baráku. A najednou tam... Jsou tam ty lidi, kteří tam byli předtím? Úplně co jiného tam je, že? Ne, ty jenom procházeli, ale jakoby tady v tom domě je prostě poměrně dost lidí, že jo? Tady jsem byl, než jsem si šel hnout ven. No, tady jsme celou dobu. No, problém je ten, že my jsme je ztratili a nemáme je a teď prostě ani nevíme, kde jsou ty ostatní. A co se stalo teda? No počkej, hle, znáš nějakou černou zmii? Samozřejmě, že znám černou zmii. Ta je má. No tak ta nás okradla a vzala nám i ty odznáčky. Ty vole, dobře, no tak já se poptám a seženem je zpátky. Vy je seženete zpátky, jasný? Jo. Počkej, nám já dvou nemůže dávat žádný úkol teď. Já se obávám, že vám nic jiného nezbyde. Cože? Já nebudu vypisovat agenty na to, aby vám šli zachraňovat prdel. To si zachráníte buď sami, nebo máte smůlu. Prostě. Jo, teď to uděláme. Hele, Karo, kurva, proberem se a jdeme na to. Jo. Je tam někde umyvadlo? No, určitě najdete nějaký nahoře v koupelně. Tam, co jsou pokoje. Jo, tam... Po schodech to nezvládnu. Dobře, tak co musíme teda udělat? Jo. No, já zkusím zjistit, jestli tady o ní někdo něco ví bližšího a pak uvidíme. A nevíš, kde můžou být ty ostatní naši, ty... Dlouhý, široký a bystrozraký. Jako ten bojový... Růžená, Růženka, Mimis a ta... A Morel. Ty jsem nevěděl. Nevěděl jsi. Ne, od té doby, co ráno odešli... Co jste vlastně odešli, pak za mnou ještě byla Imimis, ale pak jako by odešla a od té doby jsem je neviděl. Jo. Ach jo, co si to udělali, ty vole. Zábavu byla prdel. A zjistili jsme něco? Jo. Co? Černá zmije. No ne, ta nám ukradla věci. Já jsem byl takhle blízko, abych nebyl sám, nevadí. Ale, hele... Jo, skoro jsme ti sehnali oko! No právě, dobrý, ale počkej... Dobrý. Hele, Floyde, hele, co máme dělat, kdy, jak, řekni nám a den. No za prvý, běžte si pro nějaký jídlo, najeste se, běžte se nahoru opláchnout, připravte se a pak prostě vyrazíte hledat svoje... to? Piny. Piny, jo. Ty vole, tak... A můžeme si dát něco k jídlu tady, že bychom se šli opláchnout a bylo by to připravený? To myslel, ne, když nemáme prachy, tam jídelna. Najíme. Normálně tam dojdete, vezmete si jídlo. Tak to chceme udělat. Sníte. No já mám jenom kocovenu, já jsem pomalej, promiň. No. Tak přesně to uděláme. Jo. Že jo? Jo. Jo, a zaspíváš nám k tomu? Ne. Tak
Zítra. Děkujem, Floyde, my jdem přesně na to se připravit do akce. Rychlá rota, Karofamiv. Jo. A jenom jakoby mluví k sobě, odejde zpátky do toho svého kanclu nahoru. Nebo jakoby jde po schodech nahoru do těch horních pater. No, myslím, že jsi to pozral, Karo. Já si myslím, že jsi byl úplně skvělý. Nic nepoznal. Hra, já se potřebuji nažrat. A proč ten život tak bolí? Sotva se veškrábu po těch schodech nahoru, prostě umyju si ksich třeba pětkrát a pak spadnu na znak do postele a... Já takhle jdu k těm schodům a udělám krok na první schod a zapadnu zpátky, říkám si ne. A udělám, takhle udělám rabbit hop, takže vyskočím. Jak jsou vysoký ty schody? A vedou do prvního patra, takže prostě okay, je to třeba to je víc, 15 schodů. Jo, to je super, tak já prostě jako vyskočím a jak ztratím rovnováhu, tak udělám jakoby front flip a spadnu na záda. Tohle děláš běžně v kocovině. No, máš v kocovině mi skákat, vole, 50. Skáčeš schody, jo? Já jsem vyskočil, spadl jsem na záda. Taky. Ne. Tak se jakoby zvednu pomalu a jdu do koupelny se umejt. Okay. Mezitím, vy teda dorazíte do chrámu. Plinth opravdu vypadá trošičku jako kdyby tříska. Je to vysoký hranol o několika patrech. Ta spodní místnost tak má kolikrát? Šesticípej... Jak se to jmenuje? Hexagon prostě. Hexagonovej tvar. A vidíte, že na každý stěně, u každý stěny z těch šesti je symbol a takový malej oltářek jednoho z bohů. A... Prima, co chcete dělat? Proč jsi sem šla? Moment. A zkusím tam najít nějakého kněze nebo někoho, kdo to tam obsluhuje. Tady si nevidíš někoho, kdo to vyloženě obsluhuje. Tady chodí prostě lidi, modlí se, dávají tam ani věci, není nikdo, kdo to hlídá, jestli tam někdo nekrade třeba. Ne, tam není moc soukrást. Není tam bless through. No tak to trošku komplikuje situaci. Já jsem totiž měla v plánu, že přijdem a zeptáme se tady nějakého klerika, jestli by byla možnost poznat, od koho máš tu svoji moc, protože to musíš mít od nějakého boha. A já si myslím, že to není Bál, nebo že tam je ještě někdo další. A proč je to tak důležitý? No, protože když přijdeme na to, jak vyřešit ty vaše věštby, tak by nám to mohlo dát výhodu proti Vornakarovi. Aha. Když vám najdeme tomu vašemu principu, toho rodiče. Jo, tak. Chápeš? Jak to myslí? Ale já tomu rozumím tak, že když najdeme rodiče pro ty svoje principy, tak vlastně přestaneme být sirotkama a vlastně nebudeme součástí té věštby. Já si myslím, že by nám to mohlo třeba pomoct vyřešit ten problém, že by nám to třeba mohlo dát výhodu proti Vornakarovi. No, jo. No. Mně by se spíš líbilo, kdyby jsme to nebyli my, koho se to týká. Tak v tom ti asi nepomůžu. Jo. Ale když se to vyřeší, tak už to potom nebudete vy. Mm-hmm. To je pravda. Jo. To potom skončí ten cyklus těch sirotků. Jo, aha. To jsem teď vymyslela. Jo, takhle. Aha. No každopádně tady to nevypadá, že tady je nějaký klerik. Nevypadá. Takže asi musíme jinam. Rozhlídnu se po těch bozích, co tam jsou. Tak já volám. Halo! Dobrý den! Ty lidi, co tam prochází, tak jedna paní se na tebe otočí, udělá pšt. Tak já všichni koukej. Já na ní udělám pšt. Nejste klerik? Ne, ale tady jste v chrámu. Je tam někdo, kdo vypadá jako, že má třeba zbroj, nebo vypadá, že třeba něco umí? Nějaký hábit nebo něco. Nějaký hábit nebo tak něco. Jsou tam prostě jako sedláci, kteří se přišli pomodlit, nebo je tam i někdo jako... V podstatě lidi prostě z města, který chodí a jsou to... Je to v podstatě, představ si to jako pomníček jenom na ulici pro nějakýho jako boha. Akorát je to vystavěný tak, aby tam bylo hodně bohů a
No, ty vlastně o tomhle místě nic víc nevidíš, takže prostě vidíš akorát tohle. Vidím já něco, co je mi povědomí nějak? Mm-mm. Hele, já těmhle pambičkářským věcem moc nerozumím, ale podle mě musíme najít nějaký chrám, ve kterém jsou nějaký klerici. Jako klerický chrám? Chrám? No. Tak jo, takže myslíš, že už půjdeme do nějakého chrámu a tam reálně někdo bude? Tak já chytnu prostě prvního sedláka, který se tam namane a říkám, dobrý den, sedláku, my potřebujeme chrám s klerikama, kde bychom takovej našli? Kde je tady chrám Timory? Ježiš, já nevím. Vy jste odsaď? No jako jo, ale já nechodím do chrámu Timory. A znáte někoho, kdo tam chodí? Ne. A jaký je tenhle chrám? To je plint. A koho to je chrám? To je chrám... To je prostě... Všech. Takovej chrám všech, no. A všech jako koho? Tady, hele. A nahoře v dalších patřech jsou další bohové ještě. A kolik jich tady tak jako je? Já nevím, hodně. Myslíte, že je tady třeba Bál? To asi těžko. Asi ne, co? To asi ne, no. tak se mějte. To byl divný člověk. Všichni lidi jsou divný, tak... No nic, vyrazíme do nějakého chrámu, kde reálně bude nějaký klerik. Já jsem totiž měla pocit, že když budeme na místě, kde na tebe budou působit tyhle ty síly těch ostatních bohů, že třeba se v tobě něco vzedme... Tak to nevyšlo, tak pojďme najít toho Timoru. Tak jo, tak vyjdeme ven a budeme se asi cestou. Možná bychom mohli dojít do nějakého místa, kde si můžeme koupit nějaké jídlo na cestu. Hele, já bych se vrátil zpátky na to téčko. Rozhlíd bych se a našel bych prostě člověka, co vypadá nejvíc jako pambičkář. OK. Jo, ale tak jakoby na takového člověka si dokážeš narazit. Oni jsou rozpoznatelní podle svých... brožurky. Podle svých hávů rozdávají brožurky. A jakoby chodí tam po ulici a vidí, že vlastně ze severu přichází akorát po ulici někdo, dva vlastně kněží evidentně na první pohled, který přicházejí právě k plintu vlastně a chtějí vejít dovnitř. Dobrý den, dobří muži. Prosím vás, kde je tady chrám Timory? Oh, chrám Timory, pro ten musíte pokračovat kousek výš do města, že jo? A otočí se na toho druhýho, on říká, Timory, ne, Timora je přece na jih, Timora je v jižním, normálně na jihu, jakoby, kde jsou ty sklady a tohle to všechno. On říká, máš pravdu, ano, jistě, je to tak. Jakože to je ve skladu? Ne, ale když půjdete směrem k přístavu, tady po hlavní ulici, zase zpátky dolů, po dračí cestě, ukážu vlastně na ten bulvár, po kterém jste přišli, dolů úplně k přístavu, tak tam to jako najdete. A jsou tam klerici? Tak předpokládal bych, že ano, ale nevím, jestli vloženě klerici, jako bojoví vyznavači nebo takhle, ale určitě tam budou kněží. A vy jste klerici? My jsme kněží. A to je rozdíl? Trošku. Ne každý, kdo vyznává nějakého boha, je hned klerik. Klerik je ten, kdo s bohem uzavře nějakou domluvu, nebo komu je od svého boha propůjčena nějaká speciální magie, ale ne dobrý, všichni kněží kouzlí. Umíte poznat, když nějaký klerik má svýho boha, tak co to je za toho boha? Ono je to většinou vidět. Nebo poznat. Tak... A jakoby, asi jsem se ještě nesetkal nikdy s tím, že by klerik nevěděl, co má za boha. No tak teď už jo. Dobrý den, moje jméno je Mimis a já to nevím. A oni mi tvrdí, že jsem nějaký, jak jste to říkal? Klerik. Klerik. Aha. A ty... Vyznáváš nějakého boha malička? No já se vždycky jako řeknu prosím, prosím. A ono to funguje. A co funguje? Jak to vypadá? No já mám takovou kuličku. A teda těch kuliček mám víc, ty si vyrábím. A já vždycky poprosím, abych s těma kuličkama mohla dělat takový zábavný věci. A ono to pak jde. A jaký zábavný věci umíš?
No, já nevím, já bych vám nechtěla ublížit. To nám nemusíš ubližovat, ne? Snad a podívat se, jakým úsměvem se podívat na toho druhýho. No, ale já bych vám to chtěla ukázat. A ty umíš jenom ubližovat. No to já ne, tak třeba heleďte, lusknu a promění se mi oči a vlasy na úplně bílo. Aha, to je moc hezký trik. Děkuji. Jo, ne, poslouchejte. A to jsi naučila z nějaký knížky? No, já umím jenom m, i, m, i, s, a, z. Takže neumíš číst? Ne. Aha. No je, umím, trošku, takhle. A takže jsi vždycky tak nějak uměla nějakou magii jednoduchou takovou? Jo. Jo? No, trošku takhle, jo. Já se obávám, že nativní magie nemusí nutně znamenat klerickou magii. Já, mně přijde, že tady mladá slečna, ještě navíc Genasi, takhle exotická rasa. Řekl jsem to správně, že jo? Jo, Nana mi říká moje malá Genasko. Ano, ono to jde poznat, pokud člověk ví, co hledá. Vy jste se mi koukal na moje krystalky, že jo? Krystalky jsem neviděl, ale máš takovou našedlou kůži a jakoby nevím, jestli je to krystalek, ale je tady vidět trošku, že se ti něco boulí z té kůže, tak pokud to není třeba mor nebo něco takového, což bych neřekl. Nevím, co je mor, ale je to krystalek a takhle se jenom ukážu. Moc krásný. Děkuju. Tak v takových případech je velmi častý, že magie je pro toho člověka nativní, že se s ní narodí a vlastně se jí učí jenom ovládat. Podívejte se, já vím, o čem mluvíte, taky vím, jak to vypadá a taky vím, jak to vypadá, když já něco kouzlím a ona dělá to stejný. Ale víte co, já si nemyslím, že vy jste ty praví, s kým to chceme řešit. My půjdeme k ty moře. Tak to se vám moc omlouváme, že jsme vám nedokázali pomoct. Bambu s vámi. Žijte v míru. Bambuch. Smrt vašim nepřátelům. Naschle. Zůstanou sticha, jenom jak odcházíte vlastně zaražený. Hezky, Emimis. Zaražený. Díky, Morel. Musíme trošku ty kultury naše propojit. Dobrá. Jo. Vy jste se mezi tím refreshli? Lehce. F5. Tyhle, bolí mě hlava. Bolí mě fakt hlava. Vzhledem k tomu, že jste někde na hranici mezi ještě tím opilstvím a nějakou kocovinou, tak si ponecháme ten poisoned efekt, takže udržíte si svoje nevýhody. Když jsem spal pár hodin přede dveřma a teď pár hodin vevnitř. Hodina a půl, no. Au. Dobře, hele, trošku se mi motáš keble, ale už si asi tak pamatuju, co jsme měli dělat. Můžeš mi to připomenout? Jo, musíme najít tu černou zmii. Máte naše věci a Floyd byla fakt na straně, takže to je asi fakt důležitý. Co kdyby jsme mu napsali písničku? To můžem. Floydovi, že jo? Jo, nějakou omluvnou. Já ji napíšu, hele. Floyde. Ty člověče. Máme rádi tě. Jo, to bude stačit, že jo? Jo. No a tak to asi, my jsme úplně marný. My jsme úplně v prdeli. A kde jsou sakra ty tři? Já vůbec nevím, Dick Floyd říkal, že neviděl. Není tam někde někdo kolem nás? Jestli jste na svých pokojích, tak ne. Měli bychom někoho najít. Zeptat se ho, jestli náhodou neviděl Morel a Růženku. No jasně, no. A tu malou, Imemis. Ty jsi fakt zapomněl, jak se jmenuje. Ne. No nic, hele, já počítám s tím, že když tak si nás Floyd najde, ne? Jakože on nečeká asi, že budeme na něj čekat. No spíš my bychom měli něco dělat. No, jdem je najít. Výjdem ven a je tam hned někde u toho baráku někdo, kdo tam vypadá jako nějaký obchod. Vyjdete ven z pokojů nebo vyloženě z toho baráku? Z toho baráku. Je tam někde nějaký obchod, kde by byl člověk, který jakoby vidí, jak lidi odcházejí, jakože tam sedí prostě. Hele... To asi vyloženě takhle ne na první pohled, ale ve chvíli, kdy vlastně odcházíte ven z toho baráku, tak za váma zavolá Floyd. Hej, počkejte! A vidíte, že schází z těch schodů za váma dolů do té haly. Teď je ten čas.
Floyd. Ticho, poslouchejte mě. Zjistil jsem nějaký informace o tom, jak se tady pohybuje po městě černá zmije. Lidi ji párkrát viděli, různí lidi, jak leze do okna v jedné věži nahoře na severu. A je to poměrně daleko, dává to vlastně smysl, protože ona většinou se pohybuje a působí tady na jihu, takže prostě nebude tady jako na jedné ulici neukradne něco a na vedlejší hned se schová do nějaký svojí základny. A to znamená, když vyrazíte tam k té věži, pravděpodobně tam zjistíte, co se s tím stalo dál. A kde je tam nejrychlejší cesta? Počkej. No, nejrychlejší cesta je vzít si tady kočár a dojet s tím nahoru. A jak to uděláš pro chudý lidi? Já to zaplatím, protože pojedu s váma, protože vy nemáte ty piny, takže když se objeví Vornakar, který se na vás může kdykoliv teď podívat nebo najít vaší polohu, tak potřebujete chránit a já vám další piny nedám, takže pojedu s váma. No, to dává smysl. To jsme posrali. Počkej, ale my máme ty další tři a měli bychom jim tady nechat vzkaz, tak já prostě rychle jenom zaběhnu dovnitř a napíšu na kus papíru, který bych se tam počul, prostě, hele, až přijde malá otravná holka a velký týpek s tetováním. Tyhle jste dva se od sebe nehnou, tak jim to dejte. A budou se ptát na králíka. A komu to dáváš? No, někomu na baru. Na baru? Na baru, kámo, co děláš? Ty možná v reálu, ne, ty vole? Já jsem zaběh dovnitř, jo, ne? Ne, do toho tam. Ale tam není jako bar, tam je prostě... Oh, shit. Dobře, tak prostě... Někomu... Jako zatím, co jste z toho viděli, z layoutu týhletý budovy, tak je to jakoby budova, která je vsazená mezi další baráky, kterou si můžeš představit přibližně podobně jako sídlo Siriusa Black Harryho Pottera, jako kdyby Fénixův řád. Vejdeš dovnitř, je tam prostě hala, ze který vedou schody na ten ochoz, který je nahoře. Z toho ochozu vedou ještě do chodby a do dalších místností, což jsou různý kanceláře, studovny a takhle. Tady dole vidíš, že jde cesta do té jídelny, ve které jste byli, a další dveře, ve kterých jste ještě nebyli. Tak zase vyběhnu ven. Hele, chtěl jsem to dát na bar, tenhle ten vzkaz, ale žádný tu není. No, tak hele, nalep to tady klidně na dveře, to je jedno den. Nalep to, tak to dej, ukaž to sem prostě, on si to vezme, a vejde dovnitř, zevnitř na dveře, puf, to takhle bouchne dýkou a říká, jdeme. A vyrazíte na hlavní cestu. On tam zastaví jeden kočár a řekne mu, kam chcete jet, a on vlastně vyrazí směrem na sever po tom velkým bulváru, kterýmu se tady říká Dračí cesta. Projíždíte po něm, až přijedete k takovému téčku, kterýmu se říká Vysoká cesta, to je další takový široký bulvár. Z toho zahnete dál na sever, jedete kolem takový vysoký špičatý budovy hranolovitý, což je plinth, ve kterém jsou zrovna oni, což vy nevíte. Projíždíte do zámecký čtvrti kolem města mrtvých, což je takovej gigantický rozsáhlej hřbitov, který je v podstatě jako jedna celá čtvrť tady toho města. Projedete kolem jakoby marketu, což není vyloženě jenom rozložený stánky, ale je to vyloženě místo, které je obklopený barákama. Je to jako kdyby gigantický vnitroblok mezi prostě několikama desítkama baráků uzavřený, kde prostě proudí lidi a jsou tam ty stánky mezi tím rozložený a jsou natažený plachty mezi těma domama a pod nima jsou ty stánky a takhle velmi, velmi živý místo. Až dojedete k takový velký, velký kamenný soše, která je vlastně jakoby vysoký člověk, který je jednou rukou opřený o dům a vlastně přesahuje ten dům, má zvednutou hlavu a jako kdyby natahuje ruku někam do vzduchu. U této gigantické sochy, která má třeba, já nevím, 20 metrů vejšku, tak u té zastaví ten kočár a Floyd vás vytáhne ven. Říká, mělo by to být tady, zahne do takové uličky a tam vidíte, že jeden z domů tak opravdu má jako součást svojí vlastní architektury jednu takovou věž, která přesahuje ostatní domy. A on říká, no, tak teď to nechám na vás. Běžte se podívat nahoru. Asi bych nešel úplně vnitřkem, protože podle všeho tenhle ten dům by měl patřit Zentarimu. Tak buďte, zkuste být prostě nějak jako opatrný. Kdo to? Já... Zentarim? Jesus. Zentarim je pravděpodobně největší zločinecká překupnická organizace, která funguje na tomhletom kontinentu. Okay. Kdybyste někde viděli hada okřídlenýho, tak to je jejich znak. Dávejte si na ně pozor.
Zároveň ale jsou to obchodníci, dá se s nima mluvit, no. Záleží jak kdo. Ale pokud jim vlezete dovnitř, tak samozřejmě je to jakoby gigantický gang, tak si dávejte pozor. A já tam odmítám lézt, protože nebudu spojovat vaše průsery s nějakou harfenickou akcí. Hele, jak je to vysoká ta věž? A ten barák má třeba 3 patra a nad tím je ta věž. A ta věž vlastně potom vylejzá tím... z toho domu a to je jakoby jedno patro navíc. Ale je to jako kdyby jedno patro v podstatě o jedné místnosti jenom nad tím barákem a vlastní střecha. OK. Jsou tam nějaký budovy kolem, přes který? Je to normálně řada budov, takže z každé strany je nějaký další barák vlastně přistavěný přímo k tomu. Ta ulička je docela úzká, jsou tam velký kočičí hlavy. Co kdybychom zkusili prolíst tady tím barákem a dostat se tam ze zhora? Já tam jako teoreticky... Ne. No tam nevyskočím, to je moc vysoko. Já se tam nedostanu. Ježišmarja, obejděte to z této strany, tam bude vchod do vnitro bloku a tam můžete vylézt ze zadní strany, aby vás nikdo neviděl. Ne. To je slovo chlapa. Jo. Díky za rady, tak jdeme kolem. Že tě spraží pohledem, za kterýho málem omdlíš. Jo, to byl vtip. Jdem. To obejdem teda přesně, jak nám to řekl. Dobře. A najdem tam vlez do baráku? Najdete tam takový vnější kamenný schody, který vedou do vedlejšího baráku, nicméně z těch není úplně těžký vylez na střechu vedlejšího domu a tam odsaď se asi dá dostat přes jeden balkónek směrem nahoru k té věži. Tak to uděláme, ne? Úplně jednoduše, jdem straight forward, potřebujeme. Jo, nepotřebujete si ani nic moc házet, vylezte po těch schodech, vydrápete se na ten barák, není to vůbec jakoby jednoduchý, pak použijete ten balkónek, ze kterého se dokážete chytit římsy a dostanete se až k tomu oknu do té věže. Mm-hmm. Teď musíme být mega nenápadný. A teďka jsme v té věži. Ne, teďka jste venku hned za tím oknem. Jo. A záleží mě, jak to chcete udělat. Já bych se tam podíval nejdřív. Podívám se skrz okno. Pojďte se oba na stealth. Musíme, no. To je dobrý. No, tak jako 15, no. 13. OK. Nakouknete oba, vidíte dovnitř a vidíte, že tam jsou 2 postavy. Jedna je nízká, sedí u takového velkého dubového pracovního stolu a je obklopená množstvím různých papírů a knížek a dalších věcí. A ta druhá, která stojí v té místnosti na koberci a zrovna se převlíká, ve který poznáte ženskou postavu člověka, který ho teď ještě znáte jako černou zmii. To známe, to je ona, to, co nám to šlo, ale co budeme dělat? Nejdřív bych se nekoukal, protože je docela mladá. Vidíte ta malá postava, jak se otočí k tomu oknu, kde si povídáte a že se stihnete jakoby schovat, nicméně všimli jste si, jak se na vás otočil, že to není třeba gnom nebo trpaslík, ale je to goblin, který tam sedí u toho stolu a píše. To dáme, ne. To je goblin. Co budem dělat? Chceš tam vtrhnout? Nepočkáme, až odejdou. Počkej, ty už se umíš. Ty si umíš toho, že ho teleportovat. Jakoby. No ale já už nemůžu, já jsem dělal blbosti, já mám už jenom jednu možnost. Ty jsi úplně zbytečný. Vem si short rest, ale určitě za ten spánek. Tak můžu všechno. Tak protože, jakože, když jsem byl ve Feywildu, já jsem se to naučil taky. Takže můžem se každý tam jakože plik za ně a chytit do kravaty. No ale my chceme jenom ty piny, my nepotřebujeme je zabít. Já jen řeknem, že se jenom pro svoje věci a půjdem se s nima chyt normálně domluvit, ne, nemusím je zabít. Takže tam jako blinknem, teda jakoby, dobře, takže tam jakoby prostě šedou stepnem a chytíme pod krkem a pak se s nima budeme chtít domlouvat. No protože budou v horší pozici, takže třeba budou se s náma chtít bavit. Co kdybychom počkali, až odejdou? Chceš vyset na tyhle ty skurvený věži, mě už plej ruce. Jo. Jako vy se opíráte i nohama o zábradlí toho balkónu, takže nevisíte vyloženě za prsty. Já bych čekal, Karo. Počkej, zkusíme to aspoň 20-30 minut. Vidíte, že ona se převleče a projde kolem toho okna, takže zahlídnete, jak vlastně projde, teď už bez masky. Vidíte, že je to vlastně krásná mladá slečna, velmi upravená.
normálně jakoby make-up a všechno, což je na tohleto město, na obyčejný lidi, poměrně dost zvláštní. Evidentně pochází z nějaký bohatý rodiny a i podle jejího oblečení, který je vlastně šlechtický, poznáte, že vlastně patří do těchto kruhů spíš. Vidíte, že na sobě ale taky má takovou odrbanou tašku, kterou bere sebou a která se k tomu jejímu oblečení vůbec nehodí. A ještě ona se vlastně zastaví zády k tomu oknu, ještě prohodí pár slov, kterým nerozumíte skrz to okno a zamíří ven z té místnosti. Máme dvě možnosti, buď to budem za ní, anebo skočíme dovnitř. Když vlezem dovnitř a přijdou na nás, bude velký problém. Zároveň, ale jako frérka se asi tady umí hýbat, takže jako nám hodně rychle uteče. A jako nemyslím, já nevím. Hra to nechám na tobě, povídej. Jakože... A ve chvíli, kdy se tam takhle domlouváte, tak vidíte, jak najednou na balkon, který je kousek vedle vás, na tomhletom samém tom, jak ona najednou vyleze z jiného okýnka, jak se tam protáhne a sleze na ten balkon, rozhlídne se pod sebe, jestli tam v tom dvorku nikdo není, aby ji nikdo neviděl. Jsme jakoby nad ní. A vy jste teď ve stejný vejce, vy jste jakoby vedle sebe. Vy stojíte na jednom zábradlí jednoho balkonu, ona vlastně slezla zevnitř na druhej, podívala se dolů, podívala se na druhou stranu a v tu chvíli se jenom potkáte očima. A tady skončíme dnešní díl. Ne. Já to mám, já vím jak na to. Já vím jak na to. Mega se na to těším, kámo. Tohle je super. I think we fucked. Co tam kurve děláme? Hlavně se těším na všechny ty nevýhody, které teď jakoby máte na tohleto, víš co? Protože pořád máte tu kocovinu brutální a musíte jí tam nahánět. Nikdy nebudu pít, ty vole. Jana, děláte si to sami, kluci? Jo, no, ale... Ne, ale... to dělá ta postava, takhle by přesně konala. Jo, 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 ano. It's not me, that's what my character would do. Přesně. Why is your character that way? Jo, no, jo, no, jo, no. Přesně, to je takový... To je takový, jestli tady po nás jako krotitelích něco zůstane v této komunitě, v tomhletom koníčku, tak je to... Ano, pokud by to udělala vaše postava, přemýšlejte nad tím, proč děláte postavy, které by dělali takovýhle věci. Vždycky to jde za váma. Vždycky to jde za váma. Něco to odráží, jo, bacha na to. Jako já jsem právě říkal, že kdybychom se Štěpánem potkali také po dlouhé době, tak on to skončí hodně podobně. Takže jsem si říkal, že to je vlastně docela obraz. Skvělý. Hele, děkuju moc za sešnu. A uvidíme se teda zase příští týden. Děkujeme, že jste se dívali. S váma se taky uvidíme příští týden pravděpodobně. No ale my vlastně nemáme naplánovaný Minelore žádný, co? Nemáme zatím, takže nedokážu říct, ale sledujte určitě naše teda sociální sítě a Discord, kde uvidíte, kdy se co přibližně děje, abyste o ty streamy nepřišli. Je to důležitý, protože budeme rozdávat ty lístky na ten Comic Con, takže to opravdu sledujte, pokud byste chtěli. Ty lístky jsou drahý poměrně, takže pokud je chcete dostat zadarmo, sledujte nás na všech sociálních sítích, pojďte za náma na Discord. Děkujeme ještě jednou všem, který si nás předplácíte nebo který třeba v průběhu posíláte nějaký donaty. Fakt nám to mega moc pomáhá, mega moc. Všechno se to jako stabilizuje a blížíme se pomalu k tomu, že bychom mohli začít přemýšlet o tom Partner Plus, pokud to teda do té doby, než od té doby, co to natočíme, do té doby, než se to bude streamovat, zase nespadne samozřejmě, což se klidně může stát, ale jenom abyste věděli, že jsme za to opravdu hodně vděční a že máme nějaký cíl, který chceme splnit. Takže díky a vidíme se teda zase příští týden. Ahoj. Se krásně, ahoj. Dobrou noc. Ahoj.